ekonomika, sociální a duchovní vědy. To vše je nutné pochopit, abychom mohli provést trvalou změnu systému. Pořadem provází z plzeňského studia svobodného vysílače CS Pavel Hlávka. Jsme tady opět zpátky, tentokrát už v jiné sestavě. Já vítám při dnešním pořadu i Petra Taubingera. Petře, hezký večer u nás na svobodném vysílači opět. Ahoj Pavle, dobrý večer posluchačům. Tak, vypadá to, že se povedlo všechno přepojit, snad se všechno nahrává, aby to bylo vše v pořádku. Je to takový trochu komplikovaný, když to tady musím všechno převexlovat obrazy a zvuky a tak dál. No, není to vůbec jednoduchý, věřte mi. Takže snad se povedlo tentokrát úplně bez nějaké ztráty květinky, jak se říká. No a my tu máme už další pořad, zhruba tak vždycky po měsíci a půl, možná po dvou měsících někdy, jak to vyjde, s hnutím Zeitgeist, který ho tady reprezentuje, jak jsem již říkal, Petr Taubinger. Je to o tom, Zeitgeist je o tom, že to je, jak vidíte v banneru napsáno, změna myšlenkového toku a je to ekonomika založená na přírodních zdrojích. Celý tento pořad je opět interaktivní, to znamená, že můžete volat, samozřejmě budeme velmi rádi, ale zkuste být opět konstruktivní. Je to taková citlivá záležitost toto, protože tady se opravdu navrhuje, jak by to mělo v budoucnu být. A je vás ještě, i když si myslíte, že už jste trochu na výši, tak přeci jenom kolikrát ještě to není ono a přepadne vás kolikrát třeba takový pocit, že to se tady říká, že je utopie, že je nesmysl a tak dál, že to tak nemůže být. Ale věřte tomu, že vše, co má být, se stane tehdy, když to sami chcete. Ale nemůžete něco chtít bez toho, abyste si nejdřív neuvědomili, co chcete. To je ten zásadní problém. Chtít něco bez toho, abych si uvědomil, co chci, je docela problematické a dostáváte se právě do té pozice takové té hysterické ženské, pokud to nevíte, kdy se říká, že ona chce, jak se to říká, Petře, ty to určitě budeš vědět, tak mi to vypadlo. Co myslíš teďka přesně? Prostě, že někdo chce něco. No, já si vzpomenu. Mm-hmm. Já si vzpomenu, je mi líto, ale je to tak jasný a neví co vlastně. Jo, že něco chce, neví co, ale no, nedá pokoj, mm-hmm, dokud to nedostane. Jo, čili takový problém, ale tak se chová mnoho a mnoho lidí. Chci něco, nevím co, když se zeptáte. Takhle se chovají malé děti, ne? Přece když ještě nemají to myšlení vyvinutý, to znamená, a bohužel ta společnost bohužel nás trošičku k tomu vychovává, jo? Takže já se tomu nedivím na druhé straně, ale samozřejmě je to proces zrání vědomí a to, o tom to celé je v podstatě. Jo? Tak, přesně tak, jo. Takže, a to je ono toto, jo. Pokud jste v této situaci, že chcete něco a nevíte co, a protože chtít něco zbořit, to není nic chtít, to je špatně samozřejmě. Vy chcete něco, pokud to má být něco konstruktivního, tak se to musí budovat, jo, vybudovat. A když nevím, co... někdy mám pocit, že ty malé děti jsou konstruktivnější než dospělí. No, kolikrát to tak bývá, no, bohužel. No. Jsou ještě schopni stavět a konstruktivně myslet, objevovat svět, když to ti dospělí opravdu už mají, jak se říká, vymité ty mozky natolik tím systémem, že už nejsou schopni samostatné akce. No, to je právě ten
případ těch různých demonstrací a těch různých milionů chvilek a podobně, který jdou a chtí něco zbořit. A když se jich zeptáte, co byste teda chtěli? Co vlastně teda byste vás chtěli? A oni řeknou, tam toho vyhodit, ten tam nesmí být. Jo? A to je všechno. To je všechno, ale to není nic konstruktivního. Jo? To je třeba úplně jinak řešit toto. Takže nejdřív musíme vědět, co chceme, a pak to teprve může se stát, pak se to teprve může udělat. A ne opačně. Nejde nejdřív něco zbořit, a když je to zbořený, tak pak nejenom koukat a říkat, a co teď? Co to teď? By byla katastrofa. No, no, tak se to bohužel vždycky stalo. Po válce, po jakékoliv válce, po jakékoliv revoluci větší, vždycky se to takto stalo. Když se to zbořilo, a teď nikdo nevěděl, kudy kam. No, kdo se toho chytl okamžitě? No, chytli se toho opět ti samí a začali dělat to samé, co bylo předtím. To znamená, chyt se toho finanční úročený systém, že? A začali dělat to samé, akorát, že začali zase z nuly. A jsme zase tam, kde jsme byli předtím. Pořád dokola. No, to je přírodní zákon, protože v podstatě ten mechanismus se musí vždycky nějakým způsobem stabilizovat v rámci přežití. A pokud ten člověk nemá dostatečný vědomí, ten jednotlivec nebo ta masa, tak součtu samozřejmě, tak potom samozřejmě se vytváří určitá struktura, kdy samozřejmě ty lidé musí být utiskováni, protože jejich vědomí se ještě neprobudilo, aby přijali svou zodpovědnost. Jo? Takže to, ten systém, který máme nyní, není špatný. Je to důsledek. Důsledek našeho myšlení a vědomí a o tom celé, o tom je evoluce. Jo? Takže proto říkám, ten Zeitgeist je především změna myšlenkového toku. O ničem jiném to není. Změna myšlení jednoznačně vede ke změně okolních podmínek, okolních jevů, které se dějí, a to, co se děje, je zákonitý důsledek, prostě to je otázka systémového myšlení, to znamená teorie systému, nastudovat kybernetiku a tyhle ty věci, zabývat se prostě architekturou souvislostí a vnímat tyhle ty věci, protože hnutí Zeitgeist je v podstatě o tom, že tyhle ty věci už naštěstí máme za ty roky vybudovaný na stránkách i v češtině, nejenom v angličtině, po všech státech na světě. Všude jsou nějaké pobočky menší, ale není to ani o počtu lidí, protože ve své podstatě všichni jsme na jedné lodi a je úplně jedno, jestli je někde někdo nějak angažovaný, ale to, na tom to vůbec nezáleží, jestli se někde někdo někde angažuje. Tam je podstatné to, jestli se angažuje u sebe doma, jestli skutečně něco tvoří nebo studuje a mění se jeho myšlení, protože ve své podstatě tím se to potom projeví v té společnosti od těch jednotlivců, nikoli, že se někam někdo přivaří a stane se součástí nějaké skupiny a tam nic stejně nedělá. Že? To znamená, je to o té dobrovolnosti, o motivaci, přirozené motivaci, a že my nejsme vlastně nikým placení ani ničím, takže de facto my nejsme pod finančním tlakem ani finančním tokem a nikomu nepodléháme, nemusíme se nikomu spovídat, každý z nás je samostatný a tohle to je podstata věci. Ano. Jedině tímhletím způsobem se dá ta společnost změnit, protože máme tady spoustu organizací, které jsou někým placeny. A to můžou být různé ekologické organizace, různé společenské, které se zabývají třeba různým bojem proti válce, proti čemukoliv, jo, ale ve své podstatě spadají do nějaké struktury a aby ta organizace mohla fungovat, musí být někým placená. Takže ta motivace je svým způsobem, nevím, jestli z větší části nebo z menší části finanční. Takže je to velmi potom, ztrácí to důvěru, protože nemůže to být úplně čistý. Tam, kde jsou peníze, tam nemůžete hledat čistotu myšlenky. Protože i co se týče vědy, co se týče té tradiční vědy, kterou máme kolem sebe, tak je pod silným finančním tokem, tlakem a tím pádem všechny výsledky, nebo ne všechny, ale většina, hlavně ta, která se prodává, je zmanipulovaná a vlastně pokřivena tak, aby se to prodalo, nikoliv, aby se našla pravda a vyřešil se problém. Nakonec už jsme mnohokrát říkali, že celá společnost je založena na problémech a nedostatku, to znamená, že kdyby se ty problémy vyřešily, tak kapitalismus neexistuje, protože kapitalismus a trh je založen na skutečném nebo vnímaném nedostatku, jo, a nejistotě. A v okamžiku, kdy máme tendenci odstranit nedostatek a nejistotu, znamená vytvořit hojnost a udělat člověka spokojeného, jak se říká, zabezpečit mu, neříkám spokojeného, to jsem hloupě řekl, zabezpečit mu základní životní potřeby a aby se dostala ta jeho materiální životní úroveň na nějaký standard nebo dokonce na současný standard, tak samozřejmě je jasné, že
prostě tady ten trh to nepodpoří, protože ten trh by na tom ztrácel. Jo? Jo, takže jako je tady mnoho téma, které už jsme probírali, pravděpodobně se zase budeme opakovat. Vím, že prostě někteří lidi třeba to už znají, ale je tady třeba spousta lidí, co teprve se začíná orientovat, to znamená, nelze se zavděčit žádné skupině. Musíme to nějak míchat dohromady tady ty témata, pokaždé možná jinými slovy. Já teďka možná, jestli se mi povede, připravuji nějakou přednášku, která bude doplněním a rozšířením a toho, co jsem dělal minule. Je to rozdělené do mnoha kapitol, je to o něco podrobnější, nicméně zase kladen důraz na stručnost, protože každá ta kapitola vyžaduje samostatné hloubkové studium a potom pospojovat to je velmi důležité, proto vlastně ta stručnost, aby lidé začali vnímat kontext, protože bez toho kontextu zapomínají kvůli druhé věci na první. Jo, musí se to neustále vnímat a držet v hlavě v jednom kontextu a vidět ty vzájemné souvislosti, tak jak prostě nás učí teorie systému, abychom vlastně si dokázali uvědomit ten efekt toho vyššího řádu, protože pokud se zaměříme jenom na své sobecké zájmy, to znamená na výdělek, na přežití v rámci jednotlivce nebo v rámci malé skupiny, případně firmy, tak vlastně, když sečteme všechny tyhle ty záměry celé společnosti, tak v konečném důsledku to generuje vlastně neustálý ekologický deficit a vlastně nakonec nás to zabije. To znamená, že ty systémové důsledky jsou úplně jiné, než jsou záměry jednotlivců. Jo, a ten trh vlastně je orientován na úzký osobní zájem, na materialismus, na majetek, na peníze a tak dál. A tohle to jsou věci, které už dneska tady nemají co dělat technického hlediska, protože 50 let máme informační technologie, které můžou nahradit tu zpětnou cenovou vazbu, která je vázaná na peníze a peníze vlastně poskytují tu zpětnou vazbu. Můžeme se nakonec dneska o tom trošku zmínit zase, aby se to lidem občerstvilo. Nicméně ta moje prezentace, pokud se povede, tak by měla potom vlastně ti, kteří to zhlédnout, vlastně ušetřit mnoho času, měla by být efektivní. A lidé, kteří vlastně se na to podívají, tak by měli ušetřit mnoho času studiem a mnoho času a možná, že to nasměruje potom něčemu dalšímu, protože jenom povídání v rádiu prostě nestačí. Tady je to trošku chaotické. Víš, že vlastně přebíháme mnohdy z jednoho tématu do druhého a pro mnoho lidí, kteří to nevědí, to nedává smysl, protože vlastně chybí ten kontext od A do Z. Jo? To znamená, musí se to nějakým způsobem nastavit a nejsme schopni ani krátké časové škále tohle to všechno pojmout. Jo, a kdybych to tady recitoval, tak samozřejmě by to nebylo zajímavé. Jo, je to spíše improvizace, takže proto nevím vůbec dopředu, o čem bude řeč, co nás napadne tady, ale můžeme reagovat i na dotazy například, pokud by někdo rád volal. Ano, nebo nejlépe doplnil, jo, nejlépe ještě doplnil něco konstruktivního, to budu rád, potřebuji taky inspiraci, jo, a tak nějak prostě spolupracovat jako jedna lidská rodina, protože kritizovat někoho, a teď se trošku dotknu toho tématu, co jsem tady zaregistroval v tom předchozím pořadu, jo, Pavle, to mě napadlo, na začátku jsi říkal něco o sledování pořadu, a které se líbí a nelíbí, a že lidé prostě si stěžují na to, že se někomu něco líbí a ten pořád a jiný se mu nelíbí a prostě, aby to dal pryč, to znamená, to už by byla taková ta trošku cenzura, která mi připomíná ty mass media, že? A vlastně tam jde o to uvědomit si jednu věc, protože já jsem na tom úplně stejně jako každý člověk. Jo? Já prostě některé věci poslouchat nemůžu, protože jsou podle mého, z mého úhlu pohledu, jako naprosto stupidní a nic neřešící a já to považuji za ztrátu času. Jo? A je to všude. Kamkoliv se podívám, ať se podívám na Facebook nebo na nějaké servery, kde se něco píše nebo na nějaké pořady, tak prostě musím bohužel konstatovat tuhletu skutečnost, ale současně si musím uvědomit jednu věc, že je to prostě proces kvašení té společnosti, ty názory a to všechno, protože žijeme v názorovém klimatu. To názorové klima vlastně začalo bujet vlastně jako rakovina po té revoluci u nás 89. a tak dále. A je potřeba tím prostě projít, to se nedá nic dělat, prostě to je kvašení, kdy lidé prostě neustále řeší symptomy, ale málo kdo je tak fundovaný, aby šel do jádra věcí, aby pochopil, co to je kořen socioekonomické orientace trhu a podobně, že vlastně ty příčiny těch problémů, které dneska zažíváme, jsou mnohem hlubší, ale nejsou přitom složité.
nesmírně jsou jednoduché pro toho, kdo se tím zabývá. Je to neuvěřitelné, jak je to potom, jak to začne dávat smysl, přesně, jak se vám objeví ten čistý obraz toho světa, jak je všechno tak primitivně jednoduché, když to pospojujete, jenomže k tomu nás nikdo neučil. No, já jsem se taky, Petře, k tomu dostal. Jo? A to je to, o čem jsem se bavil, Patrně si na to chtěl narazit. Jestliže já zavrhnu předem, že to nebudu poslouchat, tak mi tam bude chybět něco, co mi nedovolí to pospojit, aby to do sebe zapadlo. A to je ten největší průšvih v dnešní době. Oni i ten mainstream, že jo, a všichni ty manipulátoři, jak oni říkají, tak říkají, že neposlouchejte to. Jsou to manipulace, jsou to, já nevím, proruský média, říkají vám pravdu, lžou a tak dál, a tak dál, a tak dál. Ale pokud to nebudete poslouchat, no tak prostě nenajdete ten článek, který vás to propojí, se cvakne a pak už to všechno budete vědět. Oni to ví moc dobře a vy jim na to neustále skáčete, nebo vy asi ne, kteří nás teďko zrovna poslouchají, ale říkejte to těm ostatním, vysvětlete jim to takhle. Já si myslím, že to přece musí pochopit, nemůžou říci, no ne, to já poslouchat nebudu, to je blbost. No, to je takový neštěstí, to je takový velký průšvih. Tam jde spíš o to, aby si lidi zbytečně nestěžovali kvůli tomu, protože tím ji za a nevyřeší. To staždíro znamená pouze jeho reakci, jeho ega, že vlastně on by rád poslouchal něco jiného a za každou cenu chce dosáhnout toho, aby to tak bylo, a přitom ani neví, co by tam mělo být, nebo samozřejmě třeba někteří jakoby si myslí, že by věděli, ale ve své podstatě by to bylo stále dokola, protože vždycky, kamkoliv se podíváme, tak všude je něco, co se nám nelíbí. Vždycky by to bylo. A kdyby ten svět byl přesně tvořen jenom podle obrazu jednoho člověka, že by ten člověk nakonec dosáhl svého a všechno by bylo podle něho, tak by nakonec stejně zjistil, že to nefunguje, že to samozřejmě není ono. To znamená, že ten svět samozřejmě rozmanitý, ale to, co. Na to existuje jednoduchý návod, prostě to, co se mi nelíbí, to vypnu, nesleduju a no. já to považuji za pozitivní věc, protože i ty pitomé názory, když to řeknu takhle, kde se člověku někdy zvedá ten adrenalin, když to čte, taky to něco přinese. Tak prostě přinese to minimálně tu informaci, tu zpětnou vazbu, že pokud jdu do sebe, tak zjistím, aha, co mi to vlastně říká tady tahle ta informace. No, že to nemám číst a že se mám zabývat něčím, protože už to nepotřebuju. Já nepotřebuju číst ale ty samý názory. Stejně tak nepotřebuju sledovat zprávy ČT1. Stejně tak nepotřebuju sledovat spoustu dalších věcí, protože pokud se zabýváš věcmi, které tohle všechno zastřešují a překonávají, tak nemusí se to je potom říkat. Já tomu říkám festival ztraceného času. A to ten člověk zjistí sám. Je to velmi individuální věc. Pokud ho něco láká, tak ať to sleduje. Ať se na to podívá a na závěr zjistí, jestli mu to něco dalo nebo ne. Pokud mu to nic nedalo, tak takové pořady příště už eliminuje. To už nemusí prostě dělat stále. A to je ta lidem, cesta. To je vlastně ta cesta. Jo? Lidem většinou stačí, že vlastně na co kouká, takže to souzní s jeho momentálním poznáním. Řekne, jo, samozřejmě, jo, je to je momentální ono. Úroveň vědomí. Ano, já bych to nazval momentální úroveň vědomí, momentální úroveň které vědomí, se dívá na svět. Ano. A pokud tu úroveň překoná nějakým sebevzděláváním, tak už tyhle ty věci nemusí být. Když se podívám na sebe, tak já jsem tím procesem taky procházel. No, samozřejmě. A nikdo z nás není a nahoře absolutně, aby mohl říct prostě, že se nemůže změnit, že nemůže měnit své názory, protože názory jsou o toho, aby se změnili. Názor není nic, o co bych se já dneska opíral. Petře, jestli koukáš na to, co tam pouštím na obrazovku, já jsem tam ukázal, tam je přesně to, co ten citát, který kdysi už řekl Marcus Aurelius, ale cokoliv slyšíte, je názor, nikoliv fakt. Cokoliv vidíme, je úhel pohledu, nikoli pravda. To je tak svatá věc, tohleto. Neskutečně neuvěřitelný. Názor, cokoliv slyšíme, je názor, nikoli fakt. Názorem můžeme dojít pouze, že jich budeme mít více, že, jo? Že budeme vnímat více a více názorů, tak můžeme dojít k nějakému poznání. Že jo? Cokoliv vidíme, je úhel pohledu, nikoli pravda. Takže zase, to je ono, o tom se pořád bavíme dokola a pod mi napíše nějaký člověk, no, měli byste zvážit, jestli tam toho VK budete dávat nebo ne. No, Krista pána. Ale já mu rozumím, jo, ale jde jenom o to, aby si třeba já každý mu, člověk já uvědomil. Já mu taky rozumím, jo. Já to vím, protože já jsem kdysi byl taky takový, ty jsi to řekl, že jsi taky takový byl. Ale právě tím, že odmítneme poslouchat cokoliv jiného, než co s náma momentálně jaksi souzní, no tak se nedostaneme dál.
Jo, o tom se tady bavíme dokola, pořád dokola. A lidi si řeknou, no ale já to stejně nebudu poslouchat. No, to tak ať neposlouchá nic a když mu stačí jenom nadávat na všechno, no tak je to v pořádku. Ale nadáváním se nic nevyřeší. Naopak vytváříte jenom takové ty negativní energie, který někdo zase potřebuje patrně, proto to dělá, já nevím. No. No tak taky to asi zřejmě má být, ale pokud se potom člověk dostane třeba na tu vyšší úroveň, tak už ani nekritizuje, když někdo přesně kritizuje. Prostě je to jenom o tom, že když si člověk uvědomí, že všechny ty procesy, které se dějí ve společnosti, jsou v pořádku, jestli někdo nechce něco sledovat, ať to nesleduje. Ano. Jestli prostě i ta kritika v podstatě, když někdo řekne tady tohleto a ty na to nějak reaguješ, že je to v podstatě interakce, dáváš mu zpětnou vazbu, že jo. Takže vlastně všechno svým způsobem je v jakémsi pořádku a žijeme v realitě konsenzu. Ale samozřejmě, teď je otázka, pokud civilizace dospívá do fáze, kdy to na nás hodně, hodně těžce působí, veškerá ta změna toho prostředí a vlastně nejistota a úpadek civilizace a podobně, to znamená takzvané ty eko-bio-sociální tlaky, nebo dokonce bych to dneska nazval eko-bio-techno-sociální tlaky, protože souvisí to i s technologií a podobně, která to celé urychluje a zesiluje, tak tyhle ty věci nám dávají jasně najevo, že někde by se naše myšlení prostě mělo změnit, abychom se přizpůsobili tomu, co se děje, abychom začali chápat věci, jak fungují. Doteďka to nebylo tak nutné, tady to chápání vlastně začalo teprve s vědou, celou lidskou historii od neolitické revoluce například před těmi 10 000 lety zhruba až do nedávné doby, kdy vznikla nebo byla takzvaná průmyslová revoluce, to znamená před těmi 200-300 lety, tak vlastně celou tu lidskou historii jsme vědu neměli. Jo? Teprve lidstvo se k vědě dostávalo krok za krokem postupně a teprve technologie a tak dál a věda, tady tohle to všechno umožnilo rozmach tohoto způsobu myšlení a to je to, co chybí například vlastně v té socioekonomické oblasti, protože víme, že dneska dokážeme vytvořit mikroprocesor, který má 2 miliardy tranzistorů na čipu. Každý má dneska mobilní telefon, každý má počítač, máme prostě tady elektřinu, máme prostě všechno možné výmoženosti, ale my jsme sociálně, mentálně strašně zaostali, protože přestože máme tyhle ty technologie, tak ty technologie vyrábí jenom nepatrné procento lidí. Ty ostatní se vezou a na této vlně těch technologií vytváří ideologie, jak se říká náboženství, a teď nemyslím jenom klasické náboženství, ale monetární náboženství, politické náboženství, vlastně všechno je to jenom založené na ideologiích. A to rovněž umožňuje ta technologie a samozřejmě hlavně zdroje planety. Jo, jenomže díky té technologii se to celé urychluje, zesiluje a tím pádem vlastně dostáváme na hubu. Proto vlastně se musí měnit i naše myšlení zákonitě a mění se vlastně všechno. No a na základě změny myšlení se můžeme teprve naučit přizpůsobovat se. Problém je ale ten, že pořád máme zpoždění. Máme zhruba 100 let zpoždění za technologii. Jo? Což je opět zákon. To zase není nic umělého. Je to prostě zákonité, že lidstvo nebo lidská mentalita, myšlení, vědomí se mění teprve na základě donucování, donucovacího tlaku, bohužel, které musí vycházet z přírody. A teď je otázka. Petře, moment. Ano. Já tě jenom přeruším na to, abych tě dal jako slovo. Já totiž si potřebuju nutně tak na 3-4 minuty odskočit. Už zase, jak minule, jo? No. Já tady totiž něco dělám. Nevím, co budu povídat, ale... Povídej, já si nemám myslím, co. Že když tě tady nechám půl hodiny, tak budeš tady povídat, jenom abys to věděl, jo? že to teďko chviličku nebudu, že nebudu reagovat, tak fajn, prosím. Tak mi řekni nějaký téma, co mám říkat. No a mluv dál tady v tom směru, to je úplně přesně ono, o tom to je tady, jak ty lidi k tomu přistupují. Já už ani nevím, o čem jsem mluvil. No, jsi byl tak rozjetý krásně. Já reaguju na tebe vždycky, víš? No, tak dobrý, moderátor. Tak pokračuj v tom, tak určitě v tom pokračuj, protože to je velmi, velmi dobré. Já začnu zase asi od začátku, protože možná hodně lidí tady neví, co to je hnutí Zeitgeist. Jo, tak možná začnu, jakoby připomenu, o čem hnutí Zeitgeist je. Jsi tam ještě? Ano, jsem tu ještě. Klidně si odskoč. Vidíš mě na obrazovce ještě, určitě. Jo. Tak dobře, tak fajn, tak pokračuj. Jo, takže... ještě tu máme telefon, tak to musí být, to bohužel. Takže jste ve vysílání rovnou, prosím, než si odskočím.
Dobrý den, pánové. Chtěl jsem říct jenom jednu věc. Za prvé, ten sraz v Praze je ano. To výborný, ale mohli byste dělat i v létě. Třeba my v rodině slavíme narozeniny tím stylem, my že děláme i v létě. My děláme i v létě, samozřejmě. V červnu a v září vždycky bývá ještě další. Teď děláme třikrát ještě za rok. Ještě by se mi líbilo, kdybyste to dělali po krajských městech. Jo, že byste navštívili kraj. Odkud jste, prosím? Jižní Čechy. Co vás brání v tom, abyste to zařídili? Já to tam neznám, já to nemůžu zařídit. Takže zaříďte tam něco, jak kde by to mělo být, a určitě potom to připadá v úvahu, že by to tam mohlo být. Ano? Tak a druhou otázku by se měl na pana. Ano? A to by se chtěl říct, Velká Británie, jo, se odtrhla od Evropy. Já to vidím tím stylem, že kapitál musí být zachován, takže když klekne euro, tak britská libra bude v pohodě. No, ano. A druhá věc, teďkon jak tam bylo to, že stát je víc než muslimská liga, jo, jestli by se k tomu pán nemohl vyjádřit. Tak prosím, Petře. Já si myslím, že je třeba k tomu dát nějaké vysvětlení, jak to vlastně všechno... Evidentně, možná, nevím, možná se pletu, ale možná nás pan posluchač nebo mě slyší možná dneska poprvé. Poprvé, ano, přesně tak. Ne, neslyšel vás poprvé, ale já jsem chtěl říct tohle, že teď ve Francii Macron musel prostě skrz jednu 16-letou dívku složit vlastně islám, hodit ho na druhou kolej, protože vlastně jí chtěli zabít, než jí hnali po soudech a pak jí chránili a teď najednou, že je to nová Johanka z Arku, jo. Ve Velké Británii udělali to, že vlastně řekli, že islámské svatby neplatí, jo, a že se tam musí dodržovat britský zákony, jo. Tohle by jsem chtěl, jak to vidíte vy? Velice už dneska jednoduše. Před 20 lety bychom o tom možná spolu polemizovali, dneska po 20 letech mých zkušeností už je to nerelevantní. Já to řeknu takhle. Říkal jsem to mnohokrát i v rádiu, v mnoha pořadech. Jsou to symptomy, které odvádí ať už vědomě nebo nevědomě pozornost. Jsou to věci, které za A nikdo z nás neví, jak jsou, a za druhé nejsou podstatné. Úplně jedno, co se děje v Británii, nebo v Americe, nebo v Austrálii, nebo v Itálii, co se týče politických a současných ekonomických témat, protože to není relevantní v rámci toho, co bychom dneska měli dělat. Jo? To znamená, že odvádí to pozornost, kdybych se tím zabýval, ztratil bych tím hodně času a nic bych neudělal, nemohl bych dělat tyhle ty pořady, co dělám, protože ve své podstatě ta technická realita je velmi jednoduchá, primitivní a k té prostě musíme dospět všichni, ať chceme nebo ne. Otázka je samozřejmě, my k tomu můžeme přispět, jako vzdělávací, proto vlastně ten systém je vzdělávací, stejně tak jako akademická půda slouží na to, aby vyškolila lidi, kteří potom, když do praxe něco vytvořili, byli konstruktivní, tak stejně tak hnutí Zeitgeist je konstruktivní, je o konstruktivním myšlenkovém toku, to znamená o vědecké metodě, o tom, jakým způsobem nastavit ekonomiku, aby se tyhle ty věci neděly. To znamená, ještě jedno to řeknu možná jinými slovy a jednoduše, všechno, co sledujete v televizi, jsou symptomy, jo, je absolutně nepatrná část, co někde zhlédnete, že je založen na vědě. Jo? To jsou nějaké vědecké vzdělávací pořády o přírodě nebo o technologiích a podobně. A o skutečné ekonomice sice tam jsem nic nenašel ještě, kromě alternativ, ale každopádně mainstream většinou v této oblasti nedělá nic. Takže tam vlastně většinou vidíte ty symptomy, které jsou už jenom důsledkem vlastně kořenu socioekonomické orientace trhu. To znamená, teď myslím, globálního trhu. Dneska vlastně máme kapitalismus po celé planetě, ať už mu říkáme jakkoliv, nebo trh, tržní kapitalismus, jo, a tak dále. A on mutuje. On samozřejmě za posledních 200 let velmi zmutoval
do takzvané financializace a tak dál. Pak tady máme reálnou ekonomiku, odvozenou ekonomiku a teď se to samozřejmě celé mele, to znamená peníze nemají hodnotu a vlastně všechno je to založené na víře. No a potom, když ale člověk bude řešit neustále tady ty symptomy, tak se vlastně nikam nemůže společnost dostat. To znamená, proto vzniklo hnutí Zeitgeist, aby se lidé začali pomalinku myšlenkama zaměřovat na něco jiného a přestali sledovat tyto věci. Já to řeknu ještě jinak. Určitě nesouhlasím ani úplně stoprocentně s tím, že by lidé měli sledovat všechno, aby se dozvěděli. Oni ani to nestihnou sledovat za A a za B. Je to totiž, lidé jsou velmi náchylní na základě úrovně svého vědomí, jsou velmi náchylní k tomu, že jsou manipulativní. To znamená, že oni sice je něco může zajímat, nějaká informace, a to jsou právě ty billboardy nebo ty titulky, prostě, které zní velice zajímavě, a tak si to musím přečíst. Prostě je to manipulace. A já si přečtu tu zprávu a stoupne mi adrenalin a krevní tlak. Jo? To znamená, že mně není jedno, že se po celém světě děje genocida. Jo? Není mi jedno spousta věcí, a citliví lidé tohle to vnímají velmi dobře, intenzivně. A možná i proto je to trošku láka, protože vstoupa v těle, mění se chemická rovnováha. To znamená, je to ale něco, ale co nikam nevede. Vede to pouze k nekontrolovatelným emocím a k mezilidskému konfliktu. To znamená, všechno se to zesiluje. A pak jsou tady ty muslimské záležitosti a křesťanské a migranti a podobně. A to jsou všechno věci, které jsou absolutně nepodstatné pro to, co máme dneska řešit. Jo. Jo, samozřejmě, kdo tyhle ty věci studuje, tak samozřejmě to potom vnímá, protože pokud ta civilizace bude zaměřena pouze na symptomy, tak nikdy nevyřeší kořen. Protože pokud nezměníme kořen socioekonomické orientace z celé společnosti a nenastavíme skutečnou ekonomiku, tak samozřejmě nemůžeme očekávat žádný jiný výsledek, než že se to tady bude mlít a že budou vraždy a budou znásilnění, budou války a tohle to všechno. Takže já neřeším symptomy, protože už vím a na 100% to mohu garantovat, že se to nezmění a bude to horší. A proč bych se měl tím zabývat, když tohle to nemohu změnit a nezabývat se radši v něčím jiným, čím to mohu změnit? Já vím, čím to já mohu změnit a proto dělám to, co dělám. Protože vím, že toto je jediná cesta, žádná alternativa, jediná cesta, kterou se to dá efektivně změnit. To znamená, musíme šířit pravdu. Musíme šířit pravdivé informace, které jsou podpořené vědou, na které existují statistické výzkumy v oblasti sociální oblasti, v oblasti ekonomiky, v oblasti životního prostředí, v oblasti, já nevím, a tak dále, technologií, jo. To všechno prostě spolu souvisí, to znamená, my musíme se zaměřit na jádro věci a dostat tyto informace do škol. Od základní až po vysoké školy, protože tohle to se neučí. Jo? Jo, to školství bohužel zmutovalo po té revoluci a stalo se deformovaným. Nemluvím tady o nějakých technických profesích, ale většina škol, nebo hodně škol učí marketing, obchodní, podnikání a tohleto, to jsou všechny, které nejsou relevantní. Jo, mě už dneska nezajímá jako otázka peněz a měn a nějaký, toto jsem všechno studoval předtím a vím, že dokonce jsem dělal finančnictví, jo, já jsem podnikal, já jsem to mnohokrát říkal, o tom to není a přesto už dneska tyhle ty věci nedělám. Nedělám to proto, že tou etapou jsem prostě prošel, stejně tak jako nesleduju ČT1, ČT24 a podobné nesmysly, protože tou etapou jsem prošel. Jo, ta etapa je za mnou a vím, že tímto způsobem to nezměníme. My to můžeme změnit, pokud udeříme na kořen socioekonomické orientace. Musíme změnit kořen. Jo. O tom dneska můžeme se třeba znovu jakoby rozpřednášet, protože já to vnímám v té společnosti prostě, ať už o tom mluvím xkrát, tak stále se tady setkávám vlastně jakoby plavu v tom názorovém klimatu. To znamená, někdy mám chuť skutečně třeba i ten Facebook zavřít, protože je to neuvěřitelná prostě, já nevím, jak to nazvat, prostě snůška nesmyslů, co si tam lidé, o čem lidé přemýšlí. A ta změna myšlenkového toku, jak jsme kdysi zvolili ten název tohoto pořadu, ta zásadní změna myšlenkového toku, to není vycucaný z prstu, to je v podstatě to, na čem musí být založena ta společnost. Jo? Ale je pravdou,
každý z nás to může tomu přispět. Nemůžeme to, není to diktatura, není to něco, co se dá vnutit lidem, protože ta nová ekonomika není o tom, že přijde nějaký diktátor a, nebo nějaká organizace nebo nějaká strana a řekne, bude to takhle, ale bude to jinak, jo? Protože realita se tvoří konsenzuálně. Ale a současně zřejmě to vědomí, ten růst toho vědomí vyžaduje nějaký čas, to znamená, že to všechno se děje na základě jakýchsi přírodních zákonů, které jenom cítíme, že tady jsou, že se to nedá, jak bych to řekl, přeskočit. Ty etapy se nedají přeskočit najednou, ale je to plynulý vývoj a i můj vývoj je plynulý, každého člověka, každý člověk se plynule nějakým způsobem vyvíjí, jeho vědomí se mění a díky tomu součtu všech lidí na planetě a jak se to vědomí, jak se vzájemně ovlivňujeme, interagujeme, jak si zkoušíme ty věci, jak neustále pokusem omylem a někteří z nás jsou nepoučitelní, někteří se poučí prostě, je to jedno, ale dohromady, když se to sečte, a to je vlastně to systémové myšlení, to znamená, vytváří to jakousi realitu konsenzu. A ta realita konsenzu se mění, protože se mění naše myšlení, tak se mění i realita tohoto konsenzu, ale někteří z nás by totiž rádi viděli tu realitu, aby byla rychlejší, že? Aby se prostě ta ekonomika měnila rychleji, protože už jsou hodně nespokojení, že to tak dlouho trvá, protože lidé umírají každou vteřinu jenom kvůli neefektivitě tohoto systému. Distribuční neefektivita je prostě základ, jo? Protože by nebyla cena, kdyby systém byl efektivní, tak dneska nemáme peníze, nemáme cenu, protože máme informační technologie a můžeme zavést inteligentní správu zdrojů. Ale právě, že celý ten systém je na tom založený. Kdyby nebyl nedostatek, nebyla by cena. To znamená, aby byly peníze, aby fungovala zaměstnanost, aby fungovalo toto všechno, tak prostě musí existovat přirozený nebo umělý nedostatek v jakékoliv oblasti prakticky. Tam, kde je nedostatek, tam se vytvoří cena, produkt a tam se prodává. Takže o tom to celé je. Ale cílem správného ekonomického systému by neměl být prodej, ale úspora, neprodej. Jenom uspokojit požadavky, potřeby, nedělat reklamu za každou cenu, kupte si něco, co nepotřebujete. Nevytvářet umělé potřeby, ale reagovat na potřeby lidí, které se vytvoří přirozeně. Na základě složitých interakcí, jo, ekologie, jo, to je skutečná ekonomika. Jo. Ekonomika je technický, nebo měl by být technický obor, to znamená vychází z vědecké metody, jo, kdežto ta ekonomika, ve které dneska žijeme, není skutečnou ekonomikou, je antiekonomií, protože funguje na základě takzvané tržní efektivity, nikoli technické efektivity. To je rozpor. Jo? Můžeme potom podle zájmu, protože my už jsme to hodně často opakovali, ale a bude se to opakovat pořád, takže podle zájmu, jak se to dneska vyvine, tak já asi zvolím téma, protože to je tak široká oblast, ty jednotlivá témata, že vlastně vůbec nikdy nevím, o čem ten pořád bude, když mě Pavel vždycky vyzve, já vlastně nevím, co budu mluvit, jo? Protože raději reaguju na něco, co mi řekne Pavel, nebo na co se zeptá, nebo třeba zavolá nějaký posluchač a mě to nějak inspiruje, ale nalze všechno odpřednášet tady a proto se dělají tady ty prezentace potom zvlášť, aby se lidé potom podle zájmu se na to v klidu podívali doma, aby měli na to čas, prostor a na základě toho je napadaly další a další věci. To znamená, je to o nás, je to opravdu o jednotlivci. Možná, že se trošku pustíme dneska do toho aktivismu, tak mě napadá, protože ta oblast byla málo probírána. Co se týče, co by lidem například dneska mohli dělat, jak by to celé mohli ovlivnit. Jo, to je velmi důležitá otázka, protože, a nakonec to potom rozebereme. Jestli, Pavle, ty už jsi zpátky, nebo... Ano, už jsem zpátky, už jsem zpátky. Takže jsi byl, jo, takže už jsi, dobře, já tady mluvím úplně... Ne, v pořádku, on dokonce jo. I posluchač na telefonu je sticha ještě pořád, ale pořád je, jo. Koukám. Tak stačí vám to takhle. Já si totiž myslím, Petře, že to Stačí mi to a chtěl jsem říct ještě jinou věc, jo. No. Já se nad tím taky zamýšlím, jo. A pořád mi není jasný, jak chcete změnit tenhle systém, který nás nutí do koloniální otroctví Německa. Ano. Jo? Zase zpátky. A jak to systém změnit, jo? Ano, správná otázka, výborná otázka. Výborná otázka, akorát, že jsme se zpátky. Dobře, tak jedeme dál. Ne, to je skutečně, to mě inspiruje vždycky. Tyto otázky ano, mám ano, rád, ano. Protože všichni jsme prožili tuhletu fázi a ano, já ano, jsem ano, si ano. Mnohokrát tohleto a říkal si, to není možný,
jak to tohle nechápu, to mám udělat, ale postupně, postupem času, šlo to pomalu samozřejmě, trvalo to nějakou dobu, jsem si začal uvědomovat, že já nemůžu změnit systém, ani ho vlastně nemůžu chtít změnit správně, jo, protože tím bych se stal diktátorem. Jo. Ano, já musím respektovat tyhle ty principy, že všechno je v pořádku tak, jak má být. Jo. Ale já jsem součást té společnosti, jakoby malinký článek, zrnko písku, jo, v moři, kapka v moři, která má svůj vliv, jo, interaguje s okolím. Jo. A víš, jak se říká, že vlastně jeden člověk může změnit celý vesmír nebo celý svět, to je úplně jedno, že opravdu to jsou výroky a to jsou zkušenosti, že i revoluce vznikají na základě něčeho. Musí se prostě vytvořit určité předpoklady v té společnosti, takzvané takové to podhoubí, které vlastně, potom stačí maličká kapka, jeden člověk, když potom přijde a řekne tu správnou myšlenku v tu správnou dobu, tak se začnou dít strašné věci. Jo? A to nemusím teďka zrovna uvažovat o druhé světové válce a Hitlerovi a podobně, protože ať už se na to člověk dívá jak chce, tak všechny ty procesy jsou podobné. Všechno to funguje na základě stejného principu. Jenomže tady my žijeme vlastně teprve ve druhé revoluci, jo? Protože první můžeme považovat za tu neolitickou před těmi 10 000 lety a momentálně už 200 let žijeme v druhé revoluční vlně. Neolitická revoluce se říká, nebo jsem někde četl, že trvala dokonce několik tisíc let, ona někdo to datuje -30 000 let až po -8 000 let, to znamená opravdu nějakých 22 000 let probíhala neolitická revoluce, než se to nějakým způsobem stabilizovalo. To znamená, ono se to někde uvádí 10 000, někdo 8, někdo 15, rozumíš? To znamená, že ten neolit, ta revoluce, ten vývoj trval velmi pomalu relativně z našeho pohledu. Ale když se podíváme na současnou revoluci, která probíhá, já to datuju od technologické revoluce, protože nástup technologie je velmi výrazná záležitost, protože ta spouští tady ty revoluční vlny, protože vlastně i neolitická revoluce vlastně vznikla na základě, jedním z faktorů byla metalurgie, to znamená taky technologie. Jo. Takže a u nás teďka samozřejmě máme trošku jinou technologii, ale radikálně to mění prostě každého z nás a zásadně to mění celý systém. Jo. Mm-hmm. To znamená, on ten systém, jako když to řeknu takhle, ten postneolitický byl vždycky vadný. On byl vždycky vadný, ale ty vady se nemohly projevit. Ono totiž ty vady zesiluje technologie. Protože jak už jsem mnohokrát říkal, tak technologie se nesnáší s penězním systémem. Protože když technologie dokáže vytvořit takzvanou hojnost, protože oni za nás, když pracují stroje, že už člověk nemusí pracovat na tom poli a vydobývat si tu zeleninu a sbírat plody a zabíjet zvířata, aby se nasytil, jo, tak tohleto dneska máme technologie, které za nás obdělávají pole, teoreticky jsme schopni to zautomatizovat a dokážeme nasytit 7 miliard lidí a teoreticky mnohem více, protože stejně s těma potravinama plýtváme, ale to je zase otázka té efektivity, to se potom dostaneme, proč se to tak děje, protože to spolu souvisí. Takže když to řeknu takhle, ta technologie zesílila ty nedostatky toho kapitalismu, protože kapitalismus nebo obecně trh, ten postneolitický systém funguje na principu směny, to znamená dělba práce a tak dále a tak dále. A k tomu jsou potřeba peníze, aby si lidé mohli směňovat různé druhy zboží. A pokud ta technologie tam není tak výrazná, jsou tam jenom jednoduché primitivní nástroje a stroje, takže většina té práce záleží na lidech, na té její energii, to je nějakých 2000 kilokalorií na osobu a den. A tato energie se vlastně zužitkuje v té těžké práci, a člověk se zase musí nasytit, takže celý den dělá, dře, vydá tu energii, pak si musí něco najít, aby tu energii doplnil, a takhle to jde celé věky nebo celé generace, až se to dostane do té fáze, kdy objevíme parní stroj a objevíme ropu a začne nárůst technologií, obrovský boom a lidé se začnou množit a je nás tady 7 miliard a teďka máme všechno, co za nás pracuje, takže ty stroje jsou schopni vyprodukovat neuvěřitelný přebytek zboží. A trh je v podstatě, když to řeknu, na tvrdo v říti, protože kdyby tady nevznikaly ty záplaty a všechny ty věci, ty těžké věci, které se musely, a ta mutace celého toho systému je podmíněna tou technologií, protože kdyby se to nestalo, tak kapitalismus už by přestal existovat před 150 lety, nebo před 100 lety, ne 120 zhruba.
Takže všechny ty záchranné prvky, které se musely implementovat do toho, do té struktury, a které potom způsobovaly tu mutaci, až do té fáze té financializace, kdy se to úplně urvalo, úplně někde mimo hrajeme hry, které nemají absolutně žádnou relevanci, a jenom proto, abychom zaměstnali lidi, jenom proto, abychom prostě udrželi tok peněz, jenom proto, aby se udržela třída vlastníků, abychom zachovali vlastní věci. Teď si to všechno ještě krásně uzákoníme, aby se to nedalo prostě, aby to bylo o to těžší potom změnit. Jo. Takže tohle to samozřejmě my si vlastně vytváříme, po té revoluci jsme si vytvořili takový těžký překážky, které nám teď brání to celé změnit rychle. I kdybychom chtěli, i kdybychom na to měli vědomí, že technicky to může udělat i hned, ale bohužel nám brání spousta věcí. Za A nemáme vědomí konsenzu, jako ta realita, prostě lidé pořád jsou naučení zpívat tu samou písničku dokola, jo, dělat ty samé věci dokola a očekávat jiné výsledky, které se samozřejmě nemohou dostavit z logických důvodů, protože přírodní zákony platí v celém vesmíru, jo, a oni očekávají něco, že jako se něco stane zázrak nebo co a ta naše ekonomika a všichni se budou mít dobře, to se nestane, to je úplně jednoduchá rovnice, jo, v kapitalismu nikoli. A čím více se budeme zabývat těmi symptomy dokola řešit tu politiku, tak tím si to celé jenom oddalujeme. Prostě, ale jak říkám, je to asi nutné, lidé to potřebují, jo, je to něco jako jít na fotbalový zápas a vždycky fandit jednomu mužstvu a bude to tak do konce života, vždycky někdo vyhraje a někdo prohraje a nakonec prohráváme všichni, protože de facto přešlapujeme na místě a prostředí kolem nás se mění, takže na nás působí čím dál větší tlakem, protože my to neřešíme, ten systém to neřeší, nebyli jsme naučeni to řešit, no. A věda nás začala vlastně učit tomu řešení, jenomže to řešení se projevuje spíše v těch technických a přírodních vědách, nikoli v socioekonomice. Takže jsme si vytvořili ekonomiku, která je založena na ideologii. Jo, ale zase, není to kritika toho systému, je to jenom označení, že ten systém je zastaralý, že on funguje jenom proto a díky Bohu, nebo jak se říká, prostě dobře, že funguje ještě. Protože Kdyby ho někdo chtěl zhodit, jo, což jsou takové tendence, lidem se něco nelíbí, odstraníme to, ale neřeknou, jak jsi správně řekl, neřeknou, co má být dalšího. Nepředloží konstruktivní návrh, jo, jak by to mělo fungovat, oni jak si myslí, ekonomika oni si myslí, Petře, jo? Že to je tím, že řeknou, ne, bude tam místo toho, místo, já nevím, místo Pepička, tak tam bude Mánička. Je to úplně jedno. Ale to je úplně jedno, kdo tam je. Problém není v Babišovi, nebo v lidech, ano, nebo v Zemanovi, nebo v té Grétě, nebo já nevím, jako to jsou tak stupidní věci, co lidé řeší, jo, že prostě ano, já prostě řeknu, tohle to číst nebudu, tak to číst nebudu a ušetřím tím čas a začnu se zabývat něčím, co mě posiluje a co mě dává ten význam. A o tom to je, že každý ten člověk si v tom musí najít, prostě když ho nějaký pořád nebaví, tak ho má vypnout. A opravdu je to výzva, jak se říká, z hůry, protože je to znamení, je to něco, co tomu člověku říká, že tvoje vědomí je vyšší než to, co posloucháš. To, co teďka, čím se teď zabýváš. To znamená, ty to dělat nechceš. Ty tobě to sere, kašli na to a na druhé straně Petře, pokročil si dál, ano, přesně tak. Pokročil si dál, dospěl si o úroveň výš, o level seš v dalším levelu, tak začni studovat třeba matematiku, fyziku, teorii relativity, nebo se zabývej ekonomikou, nebo se zabývej tím, a nebo se zabývej architekturou souvislosti. A nebo jo? Co musím teďko říct, co je naprosto nutný, jo? Jako pro všechny, kteří o tom takto přemýšlí, i vy, co posloucháte na telefonu ještě tak. Na druhé straně, přesně to, co jako říkal Petr, je o tom, jestliže vy posloucháte nebo se díváte na něco, co vás baví, tak přesně na té úrovni jste. Rozumíte tomu? Ano, to je přesně to, co vás zajímá. Tak a zároveň řeknete, ale to je takovej hnus, ale vy na té úrovni jste. Slyšíte mi na tom telefonu ještě pořád? Ano, slyším vás. Tak vidíte to. No? Česká televize a česká média mě nezajímají vůbec. No ale... Jsem odrušil 2 roky. Ale poslouchejte, ale to, co jste tady navrh jako o té Anglii, o té Francii, a to vás zajímá, to vás chytlo, to vás zajímá. Vy přesně na té úrovni jste a přesně tyto věci řešíte. Ale Petr vám vysvětlil, že to jsou všechno symptomy. To jsou jenom věci, které vyplývají z té nemorální společnosti. Ta produkuje tyto záležitosti. A potom každý si může podle toho i sám
se ohodnotit, na jaké té úrovni toho myšlení, toho poznání je. Je to přesně o tom, co ho zajímá. Když vás něco zajímá a zároveň na to nadáváte, tak si musíte říct, sakra, ale dít, já jsem přesně tady na té úrovni a na to zároveň nadávám. Dít, já musím jít dál, jinak se tady z toho zblázním. Rozumíte? No, já si myslím, že on pán to pochopil, jo? No. Můžu reagovat? Já bych to řekl asi takhle, jo. Nechci mít kapky na očích, chci vidět, co se ve světě děje, jo, to je jedna věc. Ale jo, já vám rozumím, počkejte, já vám rozumím, ale teď si vždycky uvědomte, co vás zajímá. Které věci vás zajímají. Ale víš, to zase na druhé straně, já to dopovím ještě. Jo. No. A přesně v té chvíli si uvědomte, tady já jsem. Tady na té úrovni jsem, protože mi to zajímá. Tady já jsem. A to není o tom, nechci mít klapky na očích. Ano, to, o tom to skutečně není. Jenom je třeba si uvědomit, kde jsem. No. A já bych to možná doplnil, protože já tomu rozumím a dokonce jsem rád za ten dotaz, že padnul. Jo, já oceňuju, my jsme to pouze takhle nějak jakoby rozpitvali, ale ve své podstatě je dobře, že někdo něco sleduje, ať už cokoliv, protože ano. Samozřejmě, že ten, jak se říká, vždycky tady budou lidé, kteří budou sledovat něco takového, protože o tom to je, akorát, že všichni se zvedáme, že dneska sledujeme tohle a zítra už to sledovat například nebudeme, protože pochopíme, že to nedává smysl. Ale ten člověk totiž to musí chápat sám zevnitř. A samozřejmě, že i ta moje odpověď byla nějaká, která může něco ovlivnit. Nicméně mě taky hodně věcí ovlivnilo. Já vlastně jsem se dostal taky hnutí díky Jacquesu Frescovi a Peteru Josephovi, protože to jsou dvě osobnosti, které podle mého názoru absolutně nemají konkurenci ve světě, co se týče těchto myšlenek. Já jsem neviděl a neslyšel žádného člověka, který by prostě měl takové hluboké myšlenky a je to samozřejmě to souvisí s těmi celoživotními zkušenostmi a se vzděláváním a tak dál. A díky tomu, že jsou tito lidé prostě mezi námi a dokázali tyhle ty věci nastudovat, pochopit, zpracovat a předložit veřejnosti skutečně, tak jsem tady. Jo? Mm-hmm. Já možná... Ale ono to všechno má asi nějakou kauzalitu. Není to náhoda, nic není náhoda. To znamená, že i to, co tady říkám, není náhoda. Prostě musíme to brát tak, že vzájemně interagujeme, vzájemně se obohacujeme. A kdyby tahle ta otázka nepadla, co s tou Anglií, tak já bych se možná ani takhle nerozvykládal, bychom se o něčem jiném. To znamená, všechny otázky, které vlastně padly, mají smysl. Mají smysl. Jo, já taky neříkám, že ne. Jo. Poděkovat, jo? To je fantastická věc. Ano, já taky neříkám, jo? Že ne. Já jsem jenom chtěl do toho vnést takový to, aby když někdo neví, kde je, tak je přesně tam, co ho zajímá. Ano, co ho zajímá, když se zajímá o tyto věci, co ho zajímá. Přesně na té úrovni je. A teď jde o to, jestli tam chce zůstat, anebo chce pokročit dál. Jestliže zároveň ho to štve tam, kde je, co ho zajímá, no tak by měl pokročit dál. Víš co, já oceňuji tak jednu věc. Já jsem od nás, jo, a já bych říct, že mám vize, jo, a řekl bych jsem tak, že, jak si říká, vodnáři jsou ve hvězdách, nebo lítají ve vzduchu, jo, ale já jsem chtěl říct to, že prostě já bych chtěl, aby bylo už dostatek sněhu a jedna vločka utrhla celou lavinu, jo, jak říkal pan. Ano. A co by se mělo stát? A co by se mělo stát? Bez toho... Já si právě myslím, že lidi by se měli probudit a říct si, že do hrobu si člověk nic neveme, jo, že vlastně ten majetek, který hromadí, je úplně zbytečný, jo, že prostě všichni jsme se narodili nahý, že nikdo mi nemá kázat, protože on je stejně nahý, jako já jsem nahý, jo, a tudíž, když jsme na stejné úrovni, tak proč já ho mám poslouchat, jo. Jo, tady jde o to, že prostě ty lidi si neuvědomují to, že prostě, já řeknu příklad, chci žít zdravě, tak proto něco musím dělat, jo, a ne tím stylem nadávat na systém, že v Kauflandu mají nějaký zboží za takovou a takovou cenu a já si to otrávení ovoce musím koupit, jo, v žádném případě, jo, a já jsem chtěl říct to, že prostě lidi reagují na ceny, jo, ale už je nezajímá to, že vlastně to zboží, kterým je nuceno
jo, reklamou a tím stylem, jo, třeba sítě 5G, jo. Já si myslím, že nikdo neřekl zdravotní problémy, ale Plzně to u vás budou zkoušet. Takže vy jste pokusní králíci. Já vím, no. Dobře. No a nikdo se proti tomu nedá. Nikdo řekne, já to nechci, já budu protestovat, já prostě nechci tady ty sítě 5G, já nechci být ovládaný, já nechci být sledovaný. Mm-hmm. To je všechno. Naopak je to podáno tak, těmito elitama, že ty lidi zjistě to chtějí a že jsou nadšený z toho, že právě tady budeme ty průkopníci v Plzni. Ano? To je ono. Pardon, Petře, jsi tam ještě? No máte na to rádio, tak to vyšlujete do světa. Ale my jsme o tom už měli mnoho a mnoho pořadů, ale zase, tady prostě je to úplně o něčem jiným. Tady se nejdřív vytvoří něco, co by se mělo prodat, ano, a teď dál se vytváří to uvědomění v těch lidech, nebo uvědomění, ten pocit v těch lidech, aby to chtěli. To, co někdo vymyslel, aby to chtěli. Ale to je přesně obráceně. To je přesně obráceně. Mělo by to být tak, že nejdřív lidé něco chtí a na to by měla reagovat potom, jak říkal Petr před chvílí, ta správná ekonomika a začít to teprve vytvářet. A ne opačně. No, takže to je to samé s elektroautama, slepá taky, ulice, taky, ano. Naftový auta a benzínový se budou rušit, nový auta se likvidou, protože cena nesmí dolů. Jo? Chyba systému, no, ano, přesně. Chyba systému a já říkám, pak když já řeknu příklad, něco začne padat, ať je to americký dolar, nebo ať je to euro, který už je dávno mrtvý, jo, to je mrtvý dítě, to se narodilo jako mrtvý a mrtvý zůstane, mm-hmm. Jo, a tudíž podle mě je to tak, že prostě ta ekonomika nemůže fungovat a lidi by si měli žít zdravý selský rozum a říct, tohle nechci, jo, tohle chci a proto jsem něco schopný udělat, jo, ale tady je příklad tenhle systém, který je tu nastavený od 90. roku, dejme tomu, jo, jde od 10 k 5 a lidi si to neuvědomují. Mm-hmm. Tak dobře. Jestli chcete, můžete reagovat, já končím. Díky, naschle. Tak jo, Petře. To, co říkal pán, je samozřejmě naprostá pravda, nicméně možná, že by to chtělo právě, ty jsi dlouho byl sticha, to znamená, že jsi asi ho navnímával. Vnímám, poslouchám, ano. Ano, a že teď prostě to, co nemá cenu reagovat na to, co on vlastně přímo říkal, ale spíš asi budeš reagovat na to, jaké myšlenkové pochody se asi vlastně odehrávají v těchto lidech, co takto uvažují. Jo. No, je to velmi jednoduché, ale je to složité vysvětlovat. No právě. Já bych řekl, jednak samozřejmě ty naše pořady to všechno obsahují, co jsme tady řekli. Potom jsou tady naše stránky Hnutí Zeitgeist www.zeitgeistmovement.cz, kde je všechno v češtině, případně videa jsou s titulkama některé. Je tam i moje přednáška s názvem Zhrnutí, poslední asi 2 roky nebo 3 roky stará, už nevím. Nicméně je to velmi stručné, jednoduché, srozumitelné a myslím, že kdo do toho zhlédne, tak bude mít dobrý startovací základ k pochopení těchto souvislostí a spousta otázek se vyjasní právě tím, že lidé prostrují vlastně stránky hnutí. A samozřejmě my to tady v tom rádiu, to rádio, já to považuji jako za doplňování těch informací, které máme uvedené na stránkách a opakování a rozšiřování, protože opravdu ten problém vlastně se neustále přicházejí lidé, že setkáváme se s tím, že musíme ty věci vysvětlovat stále dokola, což samozřejmě nevadí, to, ale jenom aby bylo jasno, že ne, každému se můžeme zavděčit. Hned někteří, kteří nás slyší xkrát, tak už je to pro ně jasné a někteří prostě jsou noví. Mm-hmm. Tam je důležité si uvědomit, tady jsem vycítil naposled takovou tu, jak bych to nazval, frustraci z toho, že máme tady tu ekonomiku, která takzvaně nefunguje. Jo? A toto je velmi důležitý bod, velmi důležité téma, pokud toto bude pochopeno, tak už se tomu nemusíme pak vracet, ale
Je to takzvaná ten rozdíl mezi tržní a technickou efektivitou. Jo, probírali jsme to už tady mockrát, jo. Co to je tržní a technická efektivita. Jo, v podstatě ta podstata problému současného světa, teď mluvím o všech problémech, o kterých se diskutuje v politice, v ekonomice, ve světě, prostě jak to prostě, jak to prostě na sebe naráží. Problém migrace, problém státu, problém měn, problém všeho, o čem se mluví. Tak podstata těchto problémů se nachází mezi dvěma nekompatibilními procesy. Já to budu schválně zdůrazňovat, protože to je základní násobilka toho. Jo? Aby lidé pochopili, proč se ty věci dějí. Takže podstata problému současného světa se nachází mezi dvěma nekompatibilními procesy, kterými jsou podnikání a průmysl. Jo? A už Thorsten Veblen tohleto načnul, tohleto téma. To není nic nového. Jo? Ta analýza už byla dávno provedena starými ekonomy. Jo? Kdo on to vlastně poprvé vyjádřil, teprve ve své knize, ve své práci, která se jmenuje Inženýři a cenový systém. Hmm. To je, tam je vidět kořenový rozdíl mezi těmito dvěma orientacemi. Ano. To znamená, co to přesně znamená? Takže podnikání a průmysl mají protichůdné pohledy na to, co je efektivita. Podnikání využívá tržní efektivitu, která se týká maximalizace těžby, výroby, distribuce, obratu a zaměstnanosti, kdežto průmysl využívá technickou efektivitu, která se týká udržitelného návrhu, zachování, snížení obratu, snížení práce, optimalizace využívání zdrojů, snižování odpadu a být skutečně ekonomický v pravém slova smyslu. Ideálním stavu je nemít žádnou zaměstnanost, nemít téměř žádnou spotřebu, pouze tu, kterou lidé požadují přirozeně, nemít reklamy, nemít trh v tom smyslu, jak ho známe dneska. To jsou dva protichůdné systémy, které se neslučují. Takže pokud budeme mít podnikání jako obvykle, to znamená, budeme se snažit vyrábět, prodávat cokoliv, konkurovat, jo, a těžit z nedostatku, což je základem současného světa, základem současného socioekonomického systému, budeme mít peníze, budeme chtít zaměstnanost, protože ty lidé bez peněz se neuživí, to znamená, my máme pořád ten systém založený na penězích, takže my potřebujeme ke své obživě peníze, protože my se k těm zdrojům nemůžeme jinak dostat, ten systém je prostě takhle nastaven. Ano. A nastavoval se od neolitické revoluce. Není to výplod socialismu nebo kapitalismu nebo merkantilismu, ten se prostě vyvinul a je úplně jedno, jak ho nazveme. Tady není konflikt mezi komunismem, mezi socialismem, mezi kapitalismem. To není žádný konflikt. To je ten samý systém, který se liší pouze kosmetickým způsobem řízení. To nemá žádný vliv. Všechno to stojí na těch samých principech. Peníze, lidská práce, nějaká technologie samozřejmě s tím souvisí až v posledních x letech, ale je to o ideologiích, politické moci, vládě určité menší skupin lidí a tak dále, dělbě práce, jo, a samozřejmě nedostatku, protože na nedostatku můžeme založit cenový systém, nebo na nedostatku je založen cenový systém, protože kdyby nebyl nedostatek, což je samozřejmě možnost vytvořit hojnost, tak nepotřebujeme peníze, protože zabezpečíme každému na planetě, protože samozřejmě na to, aby byla stanovena cena, tak musí být něco vzácné, něco musí mít nějakou hodnotu. Ale v okamžiku, čím více vytvořím vlastně toho, takže vytvořím hojnost a lidé mají všechno, co potřebují a nemají žádný další zájem, není poptávka, tak nemusí být ani nabídka. Anebo ta poptávka je tak malá, protože je všeho hojnost, tak má téměř nulovou hodnotu, nulovou cenu. Jo, to je logické. Tohle to je tendence vlastně průmyslu a vlastně tendence, kam ten svět směřuje, to znamená vytvářet hojnost. Ale problém kapitalismu je ten, že on tu hojnost nesnáší. Prostě on by se zhroutil, on by nemohl fungovat, peníze by ztratil cenu. A veškerý systém moci, majetku by se zhroutil. Jo? Takže ten problém je rozdíl mezi technickou efektivitou, mezi tržní efektivitou. Trh prostě sleduje finanční ukazatele, to znamená, co je výhodné pro peníze, jakým způsobem
funguje zisk, nebo respektive co je výhodné, to zná maximalizace příjmu a minimalizace nákladů, to je podstata vlastně tržní efektivity, maximalizace příjmu a minimalizace nákladů bez ohledu na okolní prostředí. Je úplně jedno, co se prodává nebo vyrábí. Jako čistý trh, čistý volný trh vyrobí cokoliv, po čem je poptávka, a hlavně on tu poptávku ještě uměle generuje, protože pokud by vznikala hojnost, tak se musí vytvářet další a další výrobky a musí se přinutit ty lidi, aby ty věci nakupovali, jinak by se to celé zhroutilo. Jo, to znamená, proto máme reklamu. Reklama je něco velmi umělého a o tom jsme se taky mluvili, to je téma samo o sobě, kdy to začalo vznikat, jo, zhruba před 100 lety. Edward Bernays, který vlastně byl původcem tady té myšlenky, jakým způsobem donutit lidi a přeprogramovat společnost, aby se vytvořila takzvaná nová kultura, kultura nového spotřebitele. Jo, protože lidé v té době nebyli zvyklí nakupovat a, jak se říká tenkrát, neexistovaly přemrštěné potřeby a uměle vytvořené potřeby. Byla to velmi, velmi konzervativní kultura a tohle to se začalo vlastně postupně měnit na základě toho, že technologie vytvořila hojnost a lidé nenakupovali, takže ekonomika se hroutila. Takže oni hledali cesty, jakým způsobem přinutit ty lidi, aby nakupovali. Protože chtěli zachovat peníze, že jo? Ta elita chtěla zachovat stávající stav, status quo, chtěla si udržet svoji moc. Takže to se dělo zhruba ve 20. letech minulého století a dneska máme prostě ekonomiku, která se tím vytvořila. Namísto toho, co by se snižovaly ceny, zkracoval se pracovní týden, to znamená, lidé by měli více volného času, stávali by se více svobodnějšími, mohli by se vzdělávat, studovat, dělat věci, které dneska dělat do dneška dělat nemůžou, protože na to nemají čas. Věnovat se rodině, zálibám, koníčkům a tvorbě, kreativitě, to znamená, vytvořili by mnohem, mnohem lepší svět, než máme dnes. Tak oni prostě zvolili tuto cestu s tím, že peníze musí být zachované, ceny musí zůstat, musíme produkovat více a více, abychom udrželi peníze v chodu a musí se vytvořit kultura nového spotřebitele, aby to všechno nakoupil a vlastně vyhazoval výrobky dřív, než vlastně se spotřebují. V té době taky vzniklo takzvané plánované zastarávání, který vlastně, což bylo řešení v tehdejší ekonomické krizi, která vznikla. A plánované zastarávání, to všichni víme dneska, co je. To je vlastně něco, že výrobky prostě nejsou kvalitní, že se plánuje jejich spotřeba a musí se jejich životnost zkracovat, buď umělé. A je tady samozřejmě i ta takzvaná ta nákladová efektivita, což je samozřejmě to, že se používá mnohdy levnější materiály, takže ty výrobky nevydrží zcela přirozeně, protože se rozbíjí dřív, protože ty materiály nejsou kvalitní. Ať už je to technologie součástek nebo technologie, jakákoliv materiální technologie, která vlastně je předurčená víceméně statisticky vlastně ke své brzké zkáze, aby lidé prostě ty výrobky vyhazovali častěji a nakupovali nové. Takže to je jedna věc. Plánové zastarání, to je prostě největší zvrhlost, protože ten průmysl se začal, nebo průmysl, to podnikání se začalo bránit způsobem, že prostě záměrně zkracovalo životnost výrobku. Tam je známý ten případ žárovkového kartelu, že? Phoebus, který tenkrát zkrátil životnost žárovky z 25 000 hodin na 1000 hodin. Ano. No, ano, takže ano. Na jednu 25 času, takže protože no. Lidé... Ještě se tím chlubili totiž, jo, protože ano, já se to vzpomínám. Ale to v té době, ano, to bylo ano. Chlubení, protože to dokonce údajně jsem někde četl, nevím, jestli je to pravda, že se za to udělali Nobelovy ceny. To je něco, ano. Jak podpořit ekonomiku, ale tu antiekonomiku, ano, to znamená ano. S tou tržní efektivitou, to znamená, chci být tržně efektivní. No, jenomže ty lidé to tenkrát mnohdy ani nemohli vědět, ta vzdělanost byla opravdu z dnešního pohledu velmi primitivní, jo, obecně. Tam je prostě potřeba chápat, že ty věci jsou ve vývoji a lidská mentalita je velmi, velmi pozadu a než se lidé dovzdělají a než si tyto věci uvědomí. A navíc ten mainstream to nešíří. Dneska máme technologie, které by mohly vzdělat veřejnost 24 hodin denně přes hlavní kanály, ale ty kanály nám ty informace nezdělují, protože je to obrana systému. Systém je to cenzura, je to o tom, že i na ČT jedničce se vysílají neustále politické zprávy nebo pořady, které seriály, třeba cokoliv, co nedává smysl a programuje se neustále ta společnost.
Ono je to taková zpětnovazební smyčka. Na jedné straně to reflektuje odraz společnosti a na druhé straně to ještě upevňuje ten obraz té společnosti. To znamená, jakoby zpětně se to vrací do těch lidí, že to je tak správné, takhle to má být a takhle je potřeba žít, jak nám ukazuje televize. Jo? A toto je odraz života a současně to ovlivňuje ten život zpětnovazebně. To znamená, chceme-li to změnit, musíme povýšit úroveň vědomí výš, abychom to viděli z nadhledu. To znamená něco, jako když ze začátku jsme si mysleli, že Země je plochá a museli jsme vylétnout na oběžnou drahu, bychom opravdu viděli tu krásu té koule a ten okolní vesmír zažili ten pocit, co to znamená, prostě jak jsme nepatrní, prostě jak je to obrovský všechno a jak jsme byli primitivní v tom myšlení, že jsme si mysleli, že my jsme tady bohové na té planetě a Země je plochá, blablabla. To znamená, vyžadovalo to vědu, vyžadovalo to nové pohledy, vyžadovalo to zařízení, přístroje, technologie, abychom si tyhle věci uvědomili. A tohle nám taky zvedá úroveň vědomí. Technologie nám zvedá úroveň vědomí. Velmi rychle, jako katalyzátor. Já to vždycky, říkám, jakoby na tom Matrixu, jo, ten Matrix zná vlastně každý ten film, že jo. Pokud člověk žije v tom Matrixu, nikdy není schopný pochopit, jak je vlastně ojebáván, když to řeknu tak hezky. Jo, prostě aspoň v tom myšlení, já vím, že není možné jakoby technicky se dostat mimo toho Matrixu, ale tou myslí a tím myšlením je možné se dostat mimo toho Matrixu. A až pak teprve pochopí, jak to vše funguje uvnitř. Do té doby to prostě nejde. Jo? Tak já říkám, je třeba se jaksi vymanit z tohoto Matrixu minimálně myšlením, protože fyzicky to nejde, duchovně se vymanit a podívat se na ten celý Matrix, jak funguje právě ze zhora, jako na tu zem, aby bylo vidět, že je kulatá. Ano. A to je to všechno, o čem to je, Petře. Ano, přesně, jak jsi řekl. Já bych možná ještě doplnil, protože považuji toto téma za velmi klíčové, takže ještě znovu opakuju možná trošku jinými slovy, rozdíl mezi tržní technickou efektivitou. Jo? Důležité, to, co je skutečně vědecké a ekonomické, je ta technická efektivita. K tomu bychom se měli dostat. Tržní efektivita funguje na základě peněz a finančních ukazatelů. Jo? Protože ze začátku, dejme tomu, v té historii, když nebyly technologie, jo, 300 let zpátky a dál, tak samozřejmě to všechno dávalo smysl, jako fungovalo to, i když to mělo ty skryté vady, které se nemohly projevit, nicméně v té době se logicky už předpokládalo, protože ta zkušenost prostě chyběla, jo, s tou technologií a co to je a tak dále, ty teorie teprve vznikaly. Takže se předpokládalo, že se vlastně ty systémy jakoby doplňují, že peníze souvisí se zdroji. To znamená s tou technickou stránkou té ekonomiky, že skutečně, že ušetřené peníze, jo, že předpokládalo se, že ušetřené peníze znamenaly ušetřené zdroje a že peníze získané nebo vynaložené představovaly zdroje, které byly efektivně využity. Jo, ale to se v té době nemohlo vědět, protože v té době to bylo přibližně podobné, že skutečně, když jsem získal peníze, něco jsem nakoupil, ten zdroj, teď samozřejmě jsem hlídal tu svoji ekonomiku, přes ty peníze ekonomiku samozřejmě. A ono to tak nějak korespondovalo, jo, s těmi zdroji. Protože jaksi zdroje měly nějakou hodnotu, byla doba nedostatku, přirozeného nedostatku, takže na zdroje byla nějaká hodnota, měly nějakou hodnotu, tím pádem nějakou cenu přiřazenou, jo. Byly, protože ten trh se skutečně takhle vytváří zcela přirozeně a je každé položce přiřknutá nějaká cena na základě té přirozenosti, té volnosti, na základě toho, kolik je potřeba k dobývání té suroviny a tak dále, nebo k výrobě toho materiálu, k výrobě toho výrobku. Takže a je tady nabídka a poptávka, samozřejmě tenhle ten samoregulační mechanismus určování určil cenu a samozřejmě mělo to a logicky se předpokládalo, že to tak funguje, že peníze souvisí s ekonomikou. Ale dnes víme, díky technologii, díky tomu, jak to celé se utrhlo, že to tak není, že ve skutečnosti dneska, když se podíváme na, když analyzujeme, když se podíváme, jak jsou naše ekonomické praktiky náročné na spotřebu zdrojů, planetárních zdrojů, jo, a že kdybychom tady neměli ty peníze a nekalkulovali a nepřepočítávali bychom ty naše jednotlivé ekonomické kroky pomocí peněz, tak bychom zjistili, že vlastně plýtváme, obrovským způsobem plýtváme zdroji, ale finančně to vychází dobře, protože peníze, když například hledáme levnou pracovní sílu, tak vyrábíme třeba zboží v Číně,
Tam mají levná pracovní síla, podnikatele ušetří, nebude se vyrábět doma, ale nechá se to vyrobit tam, kde je to levnější. No a vlastně vzhledem k obrovským přepravám planetárním, jo, dneska je to vlastně všechno tak, že to vychází i relativně levně, ale de facto strašně plýtváme na tu přepravu vlastně planetárními zdroji a vlastně vykořisťujeme svým způsobem pracovní sílu někde daleko, protože je to levnější, takže lidé tam opravdu s bídou vytváří produkty někdy i horší kvality, které tady potom levněji nakupujeme, protože ten trh lidé se vždycky budou řídit v tomto systému podle toho, co je levnější, aspoň ta většina. To znamená, že je logické, že když ta rodina nebo ty lidé, ta většina nemá tolik peněz, aby si mohla dovolit kvalitní výrobky, vyrobené dejme tomu doma z kvalitních materiálů, tak ta výroba tady zanikne, protože ta většina dá přednost té levné pracovní síle a tak dále. A samozřejmě potom ty ekologické důsledky a škody a ty dopady jsou obrovské. Z hlediska technické efektivity je kapitalismus nejhorší systém, který na planetě kdy byl, protože čím více ta technologie dopředu, tím více se ta technologie využívá v neprospěch lidstva, svým způsobem neprospěch života, vlastně jenom proto, aby se, ona ta technologie vlastně likviduje toho člověka a tu přírodu, ale ne tím, že by to dělala ta technologie, ale tím, že máme zastaralý socioekonomický systém, máme mechanismus a potom samozřejmě se není divu, že mnoho lidí, kteří neznají tyto věci, tak nadávají na technologie, že jim berou práci a tak dále, což ano. Byli před 100 lety, že pak lidé rozbíjí práce a my chceme zaměstnání, my chceme pracovat, my hledáme práci. Chceme být otroci. Já mám práce dost, já můžu pracovat 24 hodin denně, ale nikdo mi to nezaplatí, tak jako já si práci najdu, ale jde o to, abychom si uvědomili tady ty technické věci, že vlastně rozdíl mezi tržní efektivitou, kdy se poměřují věci pomocí peněz, tím pádem samozřejmě budeme plýtvat zdroji, protože technická efektivita není. Bylo to tak vždy, akorát říkám znovu zdůrazňuji, že ta technologie dneska umožňuje dělat takové věci, aj co se týče válečného průmyslu, že stoupá riziko, stoupá prostě všecko, vzniká chaos, je to v podstatě, žijeme v anarchii, kde si každý dělá, co chce, ale na základě vlastně pobídky trhu, tržní pobídky, to znamená peníze řídí myšlení lidí a chování lidí. Jo? Takže pokud budu sledovat úzky, sobecky svůj vlastní zájem, což většina lidí musí sledovat, protože je závislá na těch penězích, je to jakoby donucovací mechanismus, který lidé by se možná chovali někteří jinak, jo, to je jasné, ale můžeš být sebe víc etický a morální, ale morálka, každý si může dovolit pouze tolik etiky. Etika je totiž velmi drahá. To znamená, že lidé, i když tady budeš mít různé kázání o morálce, jak by se člověk měl chovat, tak morálka neovlivňuje trh, jo, protože ten donucovací mechanismus je silnější a dominantnější než jakékoliv morální. A pokud mi jde o přežití, tak můžu být sebe víc morální, ale v okamžiku, kdy teda mi poteče do bod a budu se potápět, tak ti garantuju, že je mi úplně jedno, jak se budu chovat. Přesně, morálka to znamená, do stranu. Budeme, já se, potřebuješ přežít. A pak si ospravedlníš jakýkoliv čin. To ano, je jedno. Petře, jestli můžu tady vstoupit, to je přesně no. To, co většina lidí říká. Lidi potřebují padnout na hubu, nesmí jít do toho obchoďáku a nakupovat si tyhle ty věci, padnout na hubu, aby pochopili. A já říkám, a právě v tu chvíli nepochopí vůbec nic, protože v tu chvilku nastane právě takový ten základní instinkt, jak přežít a vůbec se nebudou koukat po tom, jak se vlastně mají chovat, ale budou se chovat tak, jak jim je nutí momentální situace. To znamená, udělají cokoliv, aby přežili. Ale nic nepochopí v tu chvíli. Naopak, rozumíš to? To je právě ten omyl, že pořád všichni říkají, lidi musí padnout na hubu, aby pochopili. Ne, lidi musí pochopit ještě předtím, než padnou na tu hubu. Ano, protože pak jasně. Skutečně pochopí. Pak už ne. Takže v podstatě ten rozdíl, abych to ještě vysvětlil lidem, kteří nás slyší teda poprvé, nebo není jim to zcela jasné, rozdíl mezi technickou a tržní efektivitou, jo, je
Vlastně to je, ten vlastně se stal patrnější za posledních zhruba 200 let. Jo. To znamená, on se, ten rozdíl, ten kontrast se zvýraznil právě tou technologií, ano, protože rychle rostla produktivita. My jsme dneska strašně produktivní civilizace. Dokážeme vyrábět díky strojům a energiím neuvěřitelné množství zboží a různorodosti a všeho a samozřejmě potom se začnou projevovat tady ty vady, které tady byly vždy a čím dál větší míře. Takže ještě jednou, efektivita podnikání naprosto pohrdá efektivitou průmyslu. Protože být skutečně ekonomicky tím, že třeba umožníme dosáhnout více cílů s menším množstvím energie, zdrojů a lidské práce, což samozřejmě je podstata efemeralizace, že jo? To znamená, že děláme stále více děláme se stále menším množstvím energie, zdrojů a lidské práce. Vytváříme stále více, neděláme. Současně věda, díky vědě a technologiím dokážeme maximalizovat životnost výrobků. Průmyslově, teď nemyslím tržně, jo? Trh je mimo. A současně usnadníme zachování zdrojů, to znamená, že se chováme hospodárně, to znamená, nenakupujeme, co nepotřebujeme, anebo když se něco porouchá, dokážeme vyměnit vadný díl a ten přístroj nebo stroj funguje dál, to znamená, nevyhazujeme všecko, pokud to není nutné. Jo, to znamená, že toto samozřejmě pro podnikání nefunguje, to, co teď říkám. Ta technická efektivita je přesně opak podnikání, té tržní efektivity. Podnikání se řídí tržní efektivou, co přinese peníze, co přinese zisk a co minimalizuje náklady. Takže v podstatě trh potřebuje opakované nákupy a obecně nespokojenou a nešťastnou kulturu, která má nekonečné, neurotické hmotné touhy. To je podstata tržní efektivity. Kdežto technická efektivita je pravý opak. Ano. Já doufám, že to trošku už bude jasnější, budeme to opakovat stále, protože toto je potřeba zafixovat a patří to mezi absolutně základní násobilku. Pokud toto někdo nepochopí, co se děje kolem lidi něho, bude pořád nadávat na symptomy. Ano, jo. Lidi to velmi často zaměňují nebo slučují, nebo tak, jo, takže opravdu toto je velmi potřebné vědět. Ano, pamatujte si to, technická a ta tržní, je to rozdíl opravdu. Takže technická efektivita se týká reálných zdrojů, pozemské udržitelnosti, jo, takže aby bylo jasno, že musíme se dívat prostě na to, co je kolem nás a tohle to skutečně souvisí už potom s tou morálkou, protože to je otázka systémového myšlení, otázka architektury souvislostí, to znamená, tyhle ty věci nejsou ovlivněny penězi, jo, to znamená, je to absolutně bez peněžního nebo obchodního vlivu, jo. Rozdíl od tržní efektivity, takže technickou efektivitou se rozumí čisté ekonomické metody návrhu, výroby, distribuce a recyklace, které jsou optimalizovány způsobem bez jakéhokoliv peněžního nebo obchodního vlivu. A tohle to je podstata věci, toto je technologie, to jsou absolutně základy, které se učí každý student studující technické obory na vysokých školách nebo na středních, protože matematika, fyzika, speciální technologické obory, to všechno, když se učíte navrhovat jakýkoliv zařízení, učíte se programovat, učíš se navrhovat stroj, to všechno je otázka efektivity. O pochopení systému, jak fungují, otázka kybernetiky, otázka prostě teorie systému, vidějící souvislosti. Ale problém samozřejmě je v tom, že nám vládne někdo jiný, nevládnou nám inženýři, respektive nevládne lid, když to řeknu takhle, protože to je zase trošku jiné téma, které bychom mohli taky načnout, protože ta systémová kompetence si myslím, že je základ nebo představuje určitý model, který by mohl fungovat, pokud by se prosadil samozřejmě z dola, jak jinak, protože do politika tam není šance, takže lidé si to musí vynutit ze sporu a to je potom věc aktivismu. Ale pokud by se tohleto zavedlo, protože je to tak jednoduché, že to můžeme mít hned zítra, tak se svět začne měnit strašně rychle. Velmi rychle a všechno to směřuje vlastně potom k tomuto systému, protože lidé nejsou hloupí. A problém se současnou demokracií je ten, že ji nemáme. Že ji nemáme, že se o ní mluví. Proto se o ní mluví, protože ji nemáme a nikdy nebyla. Ale demokracie skutečná, kterou já považuji, a nebudu tam tahat ty hybridy a ty mutace, které jsou a o kterých se dneska mluví, že máme demokracii. Jo, takže ta skutečná demokracie vláda lidu, podle původního názvu. A vláda lidu znamená, že všichni lidé na planetě se účastní rozhodování o čemkoliv.
Petře, o čemkoliv, o co mají zájem. Jen tak pro zajímavost, já trochu neodbočím, ale prostě jen tak pro zajímavost jsem dal do vyhledávače technická efektivita. A jediný článek, který takto byl nazvaný, je tu z nějaký ekonomický fakulty z Ostravy a vztahuje se technická efektivita základních škol. Tak to je něco jiného, samozřejmě. Tady se jasně ukazuje. Nicméně je to úzce zaměřený pojem, technická efektivita, to zná každý inženýr, když se učíš jakýkoliv odborný předmět, tak se na to díváš technicky, protože je to o technice, o principu, počkej, jak věci fungují. Ale no. přece na školách, když se učí, tam ta technická efektivita prakticky být víceméně nemůže, že? Já nevím, jak se to myslí, musel bych si přečíst. No právě, tam je napsáno z hlediska vstupu, odhadování technické efektivity zaměřuje na počet tříd, počet zaměstnanců. Ale možná, že se na to dívají technicky. Výše mzdových nákladů. Výše mzdových nákladů. Jasně. A už jsme u toho. A už je to zase ta tržní. Ale musíš to brát. Ber to tak, že je mnoho pojmů, které jsou dost nepřesné nebo jsou nevhodně používány, protože mají pocit lidé, kteří vymysleli ekonomiku v té době, tak. Jako, ber to takhle. Ekonomika je nesmysl, že jo? Víš, jak je to s těmi termíny. Jo? Oni se mnohdy používají nepřesně nebo mutují. Třeba slovo demokracie, když jsme minule rozebírali, tak jsme si přece říkali ty definice, jak je dneska definovaná demokracie. Jestli chceš, já to klidně zopakuju. To není třeba, posledních. Ale já jsem jenom chtěl říct si, že tady na tom příkladu je krásně vidět, jak se ty pojmy prostě slučují, jak se prostě nepřesně uvádějí a podobně. Technická efektivita, s tou se v ekonomice moc asi nesetkáš, protože přitom je to diplomová práce na ekonomické fakultě. A už jsme u toho. Jenomže o tom jsme mluvili, že na ekonomických školách se neučí skutečná ekonomika. No tak už jsme u toho. Právě tady jsem chtěl jasně dát příklad, jak se to všechno prostě slučuje, jak se to všechno úplně převrací a podobně. Pokud budeme učit na školách pouze to, že se to všechno poměřuje prostřednictvím peněz. Pokud to odtrhneme od reality od zdroje a planetu a ekologii a vesmír, tak samozřejmě můžeme žít ve virtuální realitě, ve virtuálním světě, kde si budeme hrát své pseudoekonomické hry. A o tom je v podstatě jakékoliv investování na akciových trzích, ano. Všechno, co se poměřuje pomocí peněz. Ale to ve své době, dejme to mělo význam. Před těmi 300, 400, 500 a 1000 lety to mělo význam, protože nebylo nic jiného a nebyly informační technologie. Musíš to brát tak, že ta technologie nám umožnila, jak se rozvíjela, tak jsme začali zažívat těžší a těžší časy svým způsobem, jo. Protože produkce hojnosti znamená de facto neslučitelnost s kapitalismem nebo s tím tržním mechanismem. Mm-hmm. To znamená, že peníze nakonec by stejně přirozeně padly. Problém je, že se museli vytvářet záplaty, a protože nebyla žádná informační technologie před 100 lety. Počítače, dejme tomu, byly před 50 lety na takové úrovni, aby dokázali nahradit cenový systém. Cenový systém je totiž základem současné ekonomiky. Bez cenového systému, jak napsal kdysi Ludwig von Mises, kdesi, tak samozřejmě by nebylo možné vlastně jakoby vyhodnocovat ukazatele, třeba nabídku a poptávku a tak dále, takže ten cenový systém představuje zpětnou vazbu vlastně v naší současné ekonomice. Bez cen by to nebylo možné, ale problém technologie nebo to, co se vlastně změnilo za posledních x let, jo, tak to je vlastně ta informační technologie. V té době, když tohle to bylo psáno, nebylo ani, lidé ani neměli představu, že nějaké počítače budou, jo. To prostě přineslo až současný věk. No a teďka ale je potřeba i přehodnotit ty staré základy. To znamená, my žijeme v době, kdy celá socioekonomika a politika je 300-400 let stará. A v této době my tímhletím způsobem řídíme současný svět, jo. Rozumíš? S novou technologií naprosto převratnou. To znamená, přitom každou vteřinu umírá mnoho lidí úplně zbytečně z technického hlediska, protože takzvané strukturální násilí, samo o sobě téma, všechno bude ve videu. Jo? Mm-hmm. Strukturální násilí jsme tady taky rozebírali, co to je. Lidé zbytečně umírají, protože tržní systém není efektivní, aby jim umožnil
Jo, rozumíš, to je psychosociální stres, to jsou třeba věci, jako že třeba v Africe je hladomor, nebo mají tam nemoci, které, protože nemají očkovací vakcín, nebo nemají na to vhodné léky, tak lidé zbytečně umírají. Přitom ty léky existují, zdroje na to jsou, akorát farmaceutické společnosti nechtějí dodat, protože mají svoje ceny a oni ty národy nemají ty ceny, aby ty zaplatili prostě ty léky. To znamená, to jsou perverzní věci, které jenom díky tomu, že zachováváme tuto strukturu, tento mechanismus toho trhu, tak jenom proto, že každý chce produkovat zisk a dívá se na své náklady a na své zisky a ty lidé jsou samozřejmě, ty firmy jsou nenasytné, protože jakmile jednou, protože oni opravdu, to je ta psychologie toho trhu je taková a není čemu se divit, to není nějaký špatný lidský záměr, to je prostě fakt, že mechanismus trhu je dominantní a vlastně ovlivňuje a přebírá kontrolu nad lidským myšlením, nad morálkou, nad vším. To znamená, že firmy vždycky budou sledovat svoje vlastní zájmy a budou vždycky se snažit být konkurenceschopné, budou vždycky, dejme tomu, některé humánější vedení třeba bude chtít nepropustit zaměstnance, protože kdyby ta firma padla nebo musela snížit stavy, tak by mnoho lidí přišlo na dlažbu a nemělo by práci, takže by zase vznikala nestabilita a tak dále. Takže ty firmy jsou spolčené samozřejmě se státem a to se vzájemně ovlivňuje. Stát vytváří určité výhody pro korporace a korporace naopak ovlivňují politiku státu. Toto prostě, kdo toto nechápe, tak nepochopí současný svět, protože ano. Je úplně zbytečné. Proto já jsem vždycky nešťastný, když slyším ty symptomy, že se lidé zabývají symptomy, právě, co se děje právě, tam nebo tam. Právě. Ale to je něco tak nesmyslného. Jako, když tohle to pochopíš, tak a je jasné, že abys byl efektivní, musíš se zaměřit na jádro problému, že nemůžeš řešit symptomy, protože ty ano. budeš ty symptomy řešit do nekonečna. To se bude řešit generačně. A o to jim každá jde. Generace řešila symptomy, jo, neustále řeší politiku, neustále řeší, co se kde a toto, ale přitom nechápou. Že celá ta podstata je v jednoduchém principu, v tom mechanismu. To znamená, že chceme vyřešit problémy světa? Ano, já mám řešení, úplně jednoduché, primitivní, ale bohužel k tomu potřebuji masu lidí, která to pochopí a která si to vynutí, protože z hlediska establishmentu, to znamená té úzké elity lidí, která vládne, ovládá tento systém, ti nemají motivaci ten systém změnit. Ano. Jo? A ty ho řídí, protože oni jsou odměňováni tím systémem a velmi dobře, oni se mají, a navíc ono to tvoří to strukturální násilí směrem dolů, protože i výzkumy ukazují, že vlastně úmrtnost lidí a nemocnost a tak dále je funkcí třídní struktury. To znamená, čím jsou lidé hierarchicky ve struktuře výš a výš, tím mají delší životnost a naopak lidé dole mají kratší život. Jo? To jsou statistiky, to jsou věci, které se dneska neříkají na ČT1 nebo někde a měly by se říkat, protože lidé nemají ani ponětí, jak celý svět funguje. Jo? A pak samozřejmě tady posloucháme mnoho nesmyslných, z mého pohledu nesmyslných pořadů, které zabíjí čas místo toho, co by se vysílali vzdělávací pořady. Že jo? Protože ty věci jsou potřeba. Nemůže samozřejmě zase odpověď je jednoduchá. Systém tohle to nebude vysílat, protože je to proti trhu. Kdyby tyto informace, co já tady vysílám, se vysílají masmediálně, kdyby mě pozvali do ČT, no tak samozřejmě sice ovlivnilo by to asi trh a ideálně pravidelné pořady, ale pravdou je, že by to škodilo současné ekonomice. By to škodilo dříve nebo později. To znamená, asi to má nějaký průběh. Lidé prostě musí dozrát. Musí dozrát tím, že si sami hledají informace díky internetu. Je to dneska možné. Ano. A to je fantastická věc internet. Prvně vlastně v období lidstva, ano. Ale ta podmínka tam stále bude. Lidé totiž, ty informace sami k těm lidem nepřijdou. Oni musí změnit myšlení v tom smyslu, že o to projevují nějaký vnitřní zájem a potom se ty informace samozřejmě dostaví, ať už si je vyhledají, protože náhody neexistují. O tom jsme se bavili přece před chvílí. Pokud prostě nejsem nastavený na to nový myšlení, no tak prostě ty odmítám ty informace, které všude číhají na nás, aby mohli vstoupit, ale já je odmítám, protože je prostě ano, nebudu brát. Nebudu je brát, protože já ještě to nejsem nastavený, že? Tak já je odmítám. A budu brát jenom ty, který mi nic nepřinesou, s kterýma jako souzním, který ve mně jenom vyvolají ten pocit, já už vím teď všechno. Ty to vidíte, ty to přesně ty informace přichází, já už vím teď všechno. Nic jiného nepřipustím, já už vím všechno.
Ano. A to je, ano, to, je ano, to ego. To je to ego, který zároveň bují potom a pak z toho vznikají ty politici a takový ty rádoby úspěšní lidi, jak oni tomu říkají, takový ty největší ksindlové, který jsou. A tak dále, a tak dále. Takže opravdu, ty informace všude jsou, číhají, ale nemůžou vstoupit tam, kde je nepustíte. Je ano, všechno. Ano. Lidé se někdy ptají, co mají teda dělat, aspoň ti, kteří už něco chápou, nebo jsou trošku dál a vědí, že ten systém je zastaralý a že by ho potřeba změnit a samozřejmě ta nespokojenost je pochopitelná, protože rádi by se viděli někde jinde, rádi by viděli trošku harmoničtější společnost, aby školství fungovalo dobře, aby byly věci dostupné, jo, a tak dále. Ale to jsou vlastně všechno věci, které musíme vytvořit společně. To znamená, je to věc aktivismu. A tady vlastně je ta oblast, které jsme se teda moc nevěnovali jako hnutí. Sice je to všechno na stránkách, ale v pořadech jsme to moc nevysílali. Nevím, možná bych to mohl tak nějak ve stručnosti aspoň nastínit, co každý z nás může dělat, protože každý z nás je důležitý v tom, ano, té změně té společnosti. Bez lidí se to prostě neuskuteční a spolehat na volby, že by jednou za 5 let chodili někdo a nějaká vláda za nás něco vyřeší, to přece víme, že už ne, že to prostě nefunguje. A nikde na světě to nefunguje. Jo, ne, opravdu, to jsou věci, my máme jeden trh, uvědomme si, není to o hranicích, jestli půjdeš do Ameriky, do Itálie, do Německa, nebo do Španělska, nebo do České, nebo do Ruska, to je úplně jedno, máme jeden trh, jo. Víceméně s různými rozpory, protože ten kapitalismus bohužel produkuje a bude produkovat stále více rozporů. Já tomu říkám procesy, které jdou vzájemně proti sobě, ten systém se čím dál více přehřívá, protože ty procesy nejsou zaměřený jedním cílem. Lidé mají názory, žijeme v názorovém klimatu a hlavně mají svoje vlastní zájmy, které jsou právě řízeny tím finančním tokem, takže i ten finanční tok vlastně ovlivňuje i ty názory lidí. To znamená, aniž si to ti lidé uvědomují, jo, když se podíváš na Facebook, co tam lidi napíšou za kraviny, pak se zeptej takového člověka, co dělá v životě, jo, poznej jeho příběh a přesně víš, proč myslí tak, jak myslí. Ano, přesně víš, proč. To je tak jasné a pak mi říkají, že jsou lidé svobodní. Nejsou svobodní. Lidé nejsou svobodní, jsou vždycky závislí na příčinách a následcích a jsou ovlivňováni mnoha faktory. To znamená svoboda a tyhle ty nesmysly. Samozřejmě už Jacques Fresco to si vyvrátil, že svoboda jako taková není, ale samozřejmě rádi bychom měli ten pocit, že do jisté míry jsme svobodní a že si můžeme určité věci určovat a to samozřejmě souvisí s tou hladinou vědomí, takže pokud chce být někdo svobodný, musí prostě dospět výš a výš do úrovně vyšších vědomí a dělat věci z nadhledu. Právě se tady posluchači ptají, jak to donutit ty lidi, aby takhle... Ne, to nejde prostě. Ne, to je právě to, že... To právě dělá současný systém, že nutí lidi. Já bych to řekl ještě jinak. Pokud se člověk naučí žít v tomto systému tak, aby byl šťastný, tak vlastně udělá všechno, co udělat měl, jo? Protože ve své podstatě nejde o to, totiž takhle, štěstí by nemělo být podmíněné. My tady třeba říkáme, změňme systém, budeme mít skvělou ekonomiku, budeme všichni šťastní, ale takhle to nefunguje. Jo? Ve své podstatě lidé, kteří dneska si nedokážou najít svůj smysl života, no tak by ho nenašli ani v té nové ekonomice, kdyby se do něj narodili. Prostě to je dáno tím, že v každé době budou nějaké věci, které budeme řešit. I když ty věci budou třeba technického nebo vědecko-technického významu v té budoucnosti, že se budeme zabývat prostě věcmi, které nás baví, každý ve svém oboru, co chce a budou tady nové a nové obory a můžeme se zabývat, čím chceme a přispívat té společnosti a zvyšovat její vědomí, protože tam se to utrhne, tam nastane tak obrovská exploze kreativity. Pokud zrušíš měnový systém, a teď neříkám jak, jo, postupně samozřejmě určitými aktivistickými kroky a je to nějaký porod, jo, prostě bolestný, který bude vyžadovat možná pár desítek let, protože si to zatím prostě to je neuvěřitelný prostě, jak informace dneska těžko pronikají lidem, jak je to blokované a veřejnost prostě je absolutně neinformována o tom, co jsme dneska schopni udělat technicky. Proto to strukturální násilí, proto lidé zbytečně umírají, protože my máme na to zdroje, my máme technické prostředky a zdroje na to, jenom současné technologie, žádné fantastické technologie, současné technologie jsou na takové úrovni a všichni je známe. Máme je, akorát nejsou používány, nejsou využívány, jo, nejsou zmnohonásobeny tak, aby sloužily v každé oblasti světa. To znamená,
prostě trh tomu brání. A pokud tyhle bariéry odstraníme, no tak a umožníme těm lidem, aby se o ně ta společnost, ten systém postaral, aby oni neměli na sebe ty tlaky, které mají dneska, tak se uvolní. Uvolní se obrovská kreativita lidstva a to vůbec nemáš ani tušení, jak by se to lidstvo jakoby posunulo velmi rychle dopředu. A proč, proč si to třeba myslíš, tohleto? Jako na jakým základě si to myslíš? Já to vím, protože já to vidím. Dívej se, já to řeknu. A co když druhej tě řekne, já vím, že by to tak nebylo. Prosím? Druhej tě řekne, já vím, že by to tak nebylo. No, proč si to myslím? No, protože studuju ty věci a ta představivost prostě samozřejmě rostla postupem času, jo. A pravdou je, že když hnutí Zeitgeist je v podstatě o tom, že my se na ty věci díváme z technického hlediska, co je možné, nikoliv co, takhle. Existuje ideologické hledisko, existuje technické hledisko. Každý inženýr ti řekne, co je technicky možné, pokud je teda férový a pokud je objektivně a pokud nebude vázán na finanční peníze. Protože pokud už se zaměříš na to, kolik mu kdo za to zaplatí, tak řekne, no to není možné za tu a tu cenu. Ale já se neptám na cenu, já se ptám na zdroje, zda ty zdroje máme a na to, co umíme. Ano. Na to, jestli máme technologie, jestli to umíme udělat a já se ptám čistě technicky. Kdyby to nebylo o penězích, já se ptám, co je možné udělat v dnešní době. No tak to je pak jiná otázka. No ale oni tě budou reagovat ale peníze jsou dneska na prvním místě, to vůbec nemá cenu uvažovat. Víš co, to je velmi jednoduché. S takovým člověkem nemá cenu diskutovat, protože pak ho nech bejt, no prostě ať si myslí, co chce, protože to se dá dokázat. Dneska existuje tisíce důkazů na to, co říkám. Akorát, že si je najít. Víš co, jestli tě to zajímá, můžu ti poručit 800 nebo 1000 dokumentů, kde si to můžeš nastudovat, jo? A je to jednoduché, ale otázka je, zda máš zájem, jestli hledáš řešení, anebo hledáš prostě ty překážky, radši budeš polemizovat a přemýšlet, abys nemusel změnit své myšlení. To je velmi jednoduché. A ano. Ty lidi jsou strašně čitelní, rozumíš? Ty ano. Ze svého nadhledu, ty lidi poznáš. A ty se taky takovým lidem můžeš klidně vyhnout, nemusíš s něma diskutovat, to je přece jejich věc, co si myslí. Mají právo na svůj názor, ale já vím, že to tak není. Jo? To znamená, že ta jistota pramení pouze z toho, co víš, co je technicky možné. To je otázka jenom toho vědomí. Ale to neznamená, že se to stane. Oni si totiž lidé myslí, že se to stane bez jejich účasti. To je prostě to, že tady hraje důležitou roli lidský faktor. Jo? Protože kdyby se to dělo bez lidí, kdyby se to bylo možno uskutečnit bez nás, tak já tady dneska nepovídám a nevysíláme. Ty ano, taky nemáš vysílač svobody. Protože je to o interakci. Já něco vím, dokážu to předat. Protože, proč máme vzdělávací systém? Proč máme školství například? No protože z jistého pohledu jsme to vytvořili jako put sebezáchovy. Proč jsme si vytvořili vůbec to? Proč jsme řekli kdysi, že lidé by měli chodit do školy, aby se vzdělávali? Protože ty potřebuješ ty poznatky těch předchozích generací nějakým způsobem předávat. Ty potřebuješ uchovávat informace, což byly knihovny, že je vznikem písma, kdysi, že písmo nebylo, se to dělalo ústním podáním, pak vznikl vynález knihtisku, což byla technologie, takže díky tomu jsme věci dokázali zaznamenávat. Dneska máme počítače, hardware, dokážeme zaznamenávat všechno, multimédia, videa, hudbu, všecko a všechno se to ukládá na úložiště, kamkoliv prostě. To znamená, my potřebujeme uchovat informace a potřebujeme samozřejmě mít vzdělávací systém, který s těmi informacemi pracuje. Dokáže samozřejmě i třídit a filtrovat, to je zase další level, kdy musíme už se naučit rozlišovat věci, jaký je rozdíl mezi názorem a faktem, jo? Vědecká metoda a tak dále. A toto je vývoj. To znamená, my jsme dospěli do fáze, ano, tohle to víme, jak to funguje a když vím, jak to funguje, tak to můžu zestrojit. A když to sestrojím, což je jediný důkaz, že ta myšlenka moje je správná. Takže když já si myslím a pochopím tu fyziku toho zařízení, já to postavím, no tak samozřejmě ten přístroj pak funguje, pokud to postavím dobře. Pokud to postavím špatně, něco nepochopím nebo udělám něco špatně, tak to nefunguje. Hledám chybu, kde jsem udělal chybu. No a pak odstraním chybu a funguje to. Tak toto je jediná relevantní věc a jediný důkaz, podle čeho se orientovat. No tak samozřejmě i my teďka nabízíme ekonomický systém, samozřejmě, že důkaz bude teprve, až se to uskuteční, že ta ekonomie funguje. Ale já říkám takhle, žádný systém, který tady byl a bude, nebude ideální,
protože by to popíralo samotnou evoluci. Podstatná je věc ale je taková, že bude mnohonásobně lepší než ten současný. Jo? To znamená, protože dokážeme dneska už extrapolovat, dneska i díky kybernetice a teoriím systému dokážeme modelovat tyhle ty věci. Petře, lze stavět teda stoprocentně pouze na technice? Ale počkej, technika, o čem teď mluvíš? Technologie všude, ta byla tady vždycky. Jo, propiska je technologie, brýle jsou technologie. Když jsme lovili mamuty, nebo jo, tak klacek taky s kamenem byl technologie. Akorát, že ta technologie se vyvíjí. Technologie jsou pouze prodloužené ruce člověka, které nám usnadňují život. A to je trend, to je přírodní zákon. Ne, že říkáš, že pouze, že ekonomika založená teda na přírodních zdrojích a vlastně řízená pouze jakoby technicky. Ne, počkej. Jestli to lze pouze takhle, protože tady je takovej výsledek. Hručky, ty zase úplně seš mimo, já to řeknu tak, technologie je všecko. Celý vesmír je v podstatě, že jsme způsobili technologie. Naše biologické tělo, když se na to podívá z technického hlediska, tak všechny ty procesy, ty miliardy procesů, co funguje v lidském těle, to je, opravdu to můžeš prostudovat z technického hlediska, pochopíš, jak to funguje. Teď celý systém homeostáza, udržování rovnováhy, systém zpětných vazeb, vys kybernetika, my tohle to dneska dokážeme modelovat, to je všechno technologie. A já teďka nemluvím o vědomí, můžeme klidně polemizovat na filozofu o tom, že máme vědomí a vědomí sebe sama a že je tady něco víc, je to transcendence a podobně. Jako to nepopírá tady toto všechno. Ale proč jsme tady a že se vyvíjeme a že máme evoluci, to ať už, jo, to asi nějak má být. To znamená i naše snaha se dívat na lidi, jakože jsme jeden celek a že nechceme vidět utrpení lidské na planetě a že nechceme války a nechceme tyto věci, které se dějí, tak to přece není špatného, že nechci, aby nebyly války. Že přece chceme žít v jakési harmonii. A teď? Protože na toto se právě musíš podívat z hlediska vědy a techniky. To znamená, když pochopíš, proč se ty věci dějí, z technického hlediska, ne z monetárního hlediska, ale z technického hlediska, tak pochopíš taky, co je potřeba změnit, opravit, vylepšit nebo vyměnit, aby se tyto věci neděly a aby se děly nějaké jiné. A to k tomu nás přece učí věda, to znamená, to je duchovní. Ale je pozor, vysoce duchovní záležitost. Nejsou někdy vědecké studie taky jenom jakýmsi názorem? Ale počkej, ale dobře, ale zase tady pleteš vědu, která je ovlivněna, deformovaná trhem, to sem nepleť. Pravá, nezávislá, skutečná vědecká studie je pravdivá, protože reflektuje na základě samozřejmě určitých předpokladů, které musíš taky prostudovat, protože to se tam mnohdy, já nevím, nechci zase křivdit, ale musí se člověk dívat na všechno, musíš se podívat, na jakých předpokladech stojí ta vědecká studie. To znamená, máš vědeckou studiu a tam musí být vyjmenovány všechny předpoklady, na základě kterého se ten výzkum prováděl. A ty musíš ověřit jako správný vědec i ty předpoklady, jestli jsou relevantní nebo reální nebo nejsou. Oni tam mohli udělat klidně chybu, nicméně oni postupovali vědecky. Já to řeknu ještě jinak. Existují předpoklady a předpoklady. Existují předpoklady, na které, když založíš výzkum, tak logickým myšlením a způsobem dojdeš k nějakému výsledku, který považuješ a dáš jako pravdivý. Ale problém může být v předpokladech. Když například špatně vyhodnotíš, nebo některé předpoklady nemusí být platné, ano, a na tom založíš svůj výzkum, tak logicky dojdeš k výsledku, který dává nějaký výsledek, ale nemusí být pravdivý, protože chyba je, jak se říká, když do rovnice dosadíš jinou hodnotu a ta je nepravdivá, no tak výsledek bude také nepravdivý. Jo? Ale přitom to bude pozor to sedět. Na to. Ano. Existuje logická, dejme tomu logické způsob uvažování, který může dát pravdivé nebo nepravdivé výsledky, a pak je nelogický způsob uvažování, který dává ve své podstatě vždycky nepravdivé výsledky. Ať to založíš na správných nebo nesprávných předpokladech, protože je málo pravděpodobné, že by špatnou logikou se dospělo na základě jakýchkoliv předpokladů ke správnému výsledku. To znamená, musíš si ošetřit všechno. Já takhle, to není z mý hlavy, tady mi chodí takové různé dotazy, že? Tak já to jenom interpretuju, taky chtí posluchači tady vědět, kolik teda lidí, jestli myslíš, že dospělo do takového stádia, že už to... Obra.
No. Dobrá otázka. No. Kolik lidí to tak asi může být v procentech? Velmi dobrá otázka. Já bych to takhle ani neviděl, protože ono to je úplně jedno. Totiž tam je podstatné to, co se děje v té společnosti. Náš výstup je, to jsou ty symptomy, jak jsme to naznačovali. Všechno, co se děje kolem nás a co vnímáme jako symptomy, jsou přesně tím ukazatelem, na jaké úrovni vědomí je naše společnost. To znamená, my dostáváme přesně spravedlivý výsledek vždycky a v každé době. Ty věci, které se dějou, nejsou nespravedlivé. Ano. Protože příroda neumí dělat nespravedlivý. Příroda se chová kauzálně. Žijeme v lineární realitě, ano, mimochodem. Teď nemluvím o vědomí, které je nelineární. Ano, ano, ale žijeme ano. V lineární realitě. Naše fyzická přítomnost v tomto vesmíru je lineární, protože je tady kauzalita. Jo? Je tady prostor a čas, hmota, prostor, čas a informace. Jo? Informace je taky velmi důležitá. Jo? Takže jenom takhle ono, možná se ty pořady dobře poslouchali a já bych taky rád viděl více lidí, kteří by dělali nějaké pořady a posunovali tu společnost dál. Ale podle mě si řekl velmi správně, že to není vůbec podstatný, protože já bych to přirovnal něco jako, když mají být volby a teď se různě dělají ty průzkumy, že jo, toho mínění těch lidí. Jak to velmi ovlivní vlastně to rozhodování potom těch lidí, takovej ten průzkum. A to samé se mohlo nastat tady. Když by člověka zajímalo především, jaké jsou průběžné výsledky v tom, kolik lidí už je schopno uvažovat jinak, no tak by to mohlo velmi často kolikrát i negativně, protože by si řekl člověk, že to jenom myslím takhle, že velmi lidé, málo, obecně, to nemá lidé. Ani cenu, že se o tom bavit dál, obecně, protože těch je tak málo, lidé. Že... No. Obecně lidé, já to vnímám tak v té společnosti, že, nebo aspoň mám pocit, a je to názor, upozorňuji, teď se pohybuji v názorové oblasti. Jo. Ano, a co to je názor, jsme si říkali? Názor znamená, že nemusí být pravdivý, že můžu vyslovit svůj názor, pokud má někdo o něj zájem. To, co normálně říkám, jsou fakta, většinou teda se snažím držet výzkumu a vědy a toho, co víme dneska, proto tam tu sebejistotu mám. Ale když řeknu názor, tak klidně to může být jinak, jo? Ano, přesně. Takže tak. Jestli někdo chce po mně názor, já mu klidně řeknu, ale nemusí to být pravdivý. Tak řekněte dokrát názor pro změnu. Je to takový pocit a jak vnímám tu společnost kolem sebe, já to vnímám mimochodem velmi pozitivně, nicméně je to možná jenom můj postoj k té společnosti, tak proto možná vidím věci trošku růžověji, než mohou být, ale ono je to asi relativní, protože ten náš postoj v podstatě formuje tu realitu, takže záleží na tom asi, jaký postoj člověk zaujme, takže každý z nás, kdyby zaujal jakýsi pozitivní postoj té skutečnosti a snažil se zaměřit na sebe sama a dělat, co ho baví, tak samozřejmě to urychlíme všichni. Ale protože lidé jsou většinou nesvobodní v uvozovkách, oni jsou manipulovaní tím peněžním systémem a systémem přežití, tak jsou donuceni denně dělat věci, které by normálně nedělali. Tak si musí vytvořit určité filozofie a názory, které jim alespoň částečně ulehčí ten život. Protože pokud žijete v nesouladu, jo, pozor na to, to je psychologický fenomén, kdy se dostanete do nesouladu, je ohrožena vaše existence, protože když s něčím silně vnitřně nesouhlasíte, ale nutí vás ten systém dělat ty věci a děláte to dlouho, tak prakticky onemocníte a umřete. To znamená, je to zdraví velmi škodlivá věc, takže je důležité pochopit a čím vyšší úroveň vědomí člověk má, Tím samozřejmě přestává tyhle ty věci dělat, protože je to neslučitelné s jeho další existenci. Potom už opravdu nejde přestávat o peníze. Vy už potom nemůžete dělat věci, ani kdyby vás za to nabízeli miliardu dolarů. To prostě nejde. To jsou neslučitelné věci z vaší úrovni vědomí. A podle toho člověk pozná, na jaké úrovni zhruba může to být takový jakýsi ukazatel, že otázka výše, jakou máš cenu, ne, Pavle? Za jakou cenu uděláš pro mě určitou práci, kterou udělat nechceš, jo? Takže potom začneme se bavit o ceně a podle ceny poznáme, kdy, ano. Kam až je ochoten člověk zajít. A když to udělat chci, tak vůbec o ceně tak nemluvím. Tak je to zadarmo. Když tě to baví, tak to uděláš až zadarmo. Přesně tak. Jo? A ještě z toho mám dobrý pocit. A máš to ještě dobrý pocit, takže přesně, získáš. Přesně, a o tom to je. Celé je. No takže, jak je to ve společnosti? Jak je to? Otázka zněla. Kolik lidí už je schopno teda uvažovat jinak, aby změnili tu společnost, podle tebe? Já myslím, že všichni měníme neustále. A tím, že jak se měníme, tak ono se to projevuje i v té společnosti. Když se podíváš na posledních 20 let a 30 let zpátky,
tak se toho strašně moc změnilo vůči těm předchozím stoletům. Jo? Takže je to jakoby, že se ten proces neustále zrychluje, ale problém je v tom, jestli je dostatečně rychlý, protože ono to souvisí i s těmi ekobio, sociálními tlaky, technologickými tlaky, které samozřejmě tam hraje tu důležitou roli, hraje samozřejmě ta technologická nezaměstnanost, nástup technologií a podobně, protože je podstatné nahradit tu pracovní sílu tou technologií, ale bohužel systém stále se snaží vytvářet nová pracovní místa, takže máme 80 a více procent pracovních míst naprosto neproduktivních, které slouží pouze jenom udržení zaměstnanosti anebo správě tohoto neefektivního systému, protože pokud by byl systém efektivní, tak nepotřebujeme, aby 90% lidí chodilo do práce za příjem. Jo? A o tom to celé je. Práce za příjem prostě končí. Jo? Práce za příjem končí. Víš, že dneska jsou třeba už ty techniky nebo ty profese nebo ty pracovní místa obsazované spíš na částečný pracovní úvazek, takový, že jako lidé jsou více, se cítí svobodněji a žádná firma tě nezaměstná prostě na dobu, jak se říká, na pořád, jakoby, že pravidelně 8 hodin denně a prostě 12 měsíců v roce a non-stop, ale prostě si, pokud je práce, tak přijdeš a když není práce, tak jdeš a je to volnější, což je dobře na jedné straně, a na druhé straně člověk nemá žádnou jistotu. Přesně, stává se z něj naprostý otrok. Když pískne, tak budeš makat, když ne, tak ho... Já osobně, ano, ale pokud by bylo o mě postaráno, co se týče základního příjmu, tak je to v pořádku. Ano, ale bohužel není postaráno. A je to přechodná etapa, kdy opravdu směřujeme ke zkracování pracovního týdne, který už tady mohl být před 100 lety. Nicméně vidíš, aspoň jaký to má obrovské zpoždění, protože ve 20. letech minulého století už se prohlašovalo, že pracovní týden bude trvat 3 dny. A to je právě to souvisí s tím, že ta společnost prostě měla už přebytek výrobků a už nebyla potřeba lidská práce, ale zase to vyvolalo tyhle ty problémy, které potom ten establishment prostě svrhnul a říkal, ne, status quo se nesmí změnit, musíme zachovat tok peněz, zaměstnanost, musíme tedy vytvořit novou kulturu, nového spotřebitele, musíme donutit lidi, aby nakupovali více a více. No a samozřejmě i ti lidé, kteří neměli v té době peníze, tak vlastně v té době vznikla takzvaná úvěrová expanze, takže se vytvořili začaly se vytvářet půjčky a to vlastně už dneska známe, takže dneska víš, jak je svět zadlužený, že to není žádná anomálie, ale je prostě zavedená móda. Dneska svět bez bankovního systému, které produkuje, a celý ten bankovní systém je vlastně na tom založený, na půjčkách. Kdyby lidé odmítali půjčky, tak ten systém se sype okamžitě. To znamená, proč reklama? Reklama je opravdu obrovským katalyzátorem té manipulace a donucení lidí brát, vytvářet chtíče, vytvářet prostě umělé potřeby a brát si na to půjčky. To znamená, teď si představ, že v zákonech, jo, a je to jeden z mých našich návrhů taky prostě zakázat nebo výrazně omezit reklamy v masmédiích, jenomže to by znamenalo samozřejmě společně s dalšími kroky, jenomže pokud zavedeme ty kroky opravdu systémově, pokud se na to podíváme v rámci toho, že ta společnost se proto rozhodne, tak to není problém provést současně s dalšími kroky, které budou vytvářet ty kompenzace, až dojde nakonec k postupnému odstranění toho peněžního systému. Takže jde to udělat, ale musí k tomu být vůle. Jo? Co se týče aktivismu, já jsem to tady neřekl, takže jestli nemáš další dotazy, no, tak je tady možná... právě poslouchá nás zase jiný posluchač a píše velmi, že oceňuje snahu něco zlepšit, ale bohužel prý náš problém není hmotný, ale duchovní. Bohužel myslím, že přesně, že jsi to tady říkal, jsi to krásně odděloval. Duchovnost, nebo když to takhle někdo chce nazývat, můžeme lepše nazývat na prostě, pravdu, že se nám probouzí vědomí, tak v podstatě to s tím souvisí. Vědomí se probouzí, lidé se povyšují, prostě jsme někde jinde, než jsme byli předtím, akorát, že to jde určitým tempem a otázka je, zda to v tomto materialismu stihneme udělat dřív, než zničíme to prostředí kolem nás, abychom tady v tom egu přežili. Ano, samozřejmě, ale jak se říká, duchovnost nevzniká sama od sebe.
ona souvisí vlastně s tou naší existenci tady v tomto vesmíru na této planetě. To znamená, že to není ani problém, to je prostě, to jde ruku v ruce, já bych to neodděloval, to je prostě jedna a ta sama věc. Jo? A jak se říká, souvisí to s tou svobodou, souvisí to prostě s mnoha faktory, s morálkou a jak víme dneska, že ten trh, pokud my nezměníme ten kořen socioekonomické orientace, tak morálka skutečně bude mít malý vliv. Můžete mít pár lidí, kteří jsou duchovní, ale nepochopí tyhle ty principy a pokud nezměníme kořen socioekonomické orientace, tak můžeme být sebe duchovnější a ten svět bude směřovat k zániku. Morálka bude mít pouze tehdy vliv, pokud morální kritérium nebo morální zásady, které jsou samozřejmě taky už pramení z té jakési duchovnosti, pokud tyto morální zásady jsou schopny změnit tento kořen socioekonomické orientace, ale to samozřejmě zase souvisí s tou znalostí toho systému a z toho, co chceme. Protože duchovní je konstruktivita. Inženýrství je duchovní, protože inženýrství tvoří a pokud žádáš úkol jakékoliv univerzitě, jakémukoliv inženýrovi, udělej toto, tak to on to technicky zrealizuje. Když my zadáme úkol, jak vytvořit nový ekonomický systém a dneska víme, jak má vypadat a co má dělat, protože to souvisí s jeho strukturálními cíly, protože každý ekonomický systém má svoje strukturální cíle, jo? Rozumíš? Taky probírali, jo? Strukturální cíl tržního kapitalismu a strukturální cíl ekonomiky založené na přírodních zákonech a zdrojích, jo? Jo? Jasně. Jaký je strukturální cíl tržního kapitalismu? Jaký je strukturální cíl tržního kapitalismu? Musíš pochopit, do té doby nepochopíš nic. Patří to mezi základní násobilky. Pokud nepochopíš, jaký je strukturální cíl tržního kapitalismu, tak nepochopíš nic. No tak samozřejmě, že tady jde především o peníze. Že jo? Takže potřeba si ujasnit tyto základní pojmy. Jo? No. Strukturální cíl tržního kapitalismu, to je podobné, jak když navrhuješ letadlo. No. Ty navrhuješ nějaké zařízení, které má něčemu sloužit. Jakýkoliv zařízení, technické, jakýkoliv konstrukt, něčemu musí sloužit. Tak letadlo je přece určeno, navrženo k nějaké bezpečné přepravě nákladu, ať už jsou to lidi nebo nějaké jiné věci. Jo? A rychlému a efektivnímu. To znamená, musí to splňovat fyzikální zákony, je tam inženýrství a spousta vědeckých znalostí. Dneska jsou tam přístroje, elektronika, počítače, musí to komunikovat, všechno to musí vědět, aby to bylo bezpečné, spolehlivé a tak dále. To znamená, za tímto účelem ty navrhuješ cosi, co má splnit nějaké prostě podmínky, má to sloužit nějakému cíli. A strukturální cíl tržního kapitalismu je jaký teda? No to se ptáš mě teďko? Víme, k čemu. No ano, ptám se tebe, ty už jsi přece vzdělaný. To znamená, máme tady letadlo, máme tady rádio, třeba rádio slouží k tomu, abychom přes éter poslouchali hudbu nebo zprávy nebo co. Máme tady televize, to taky má něčemu sloužit, jo? Máme tady počítače, máme je tady... Podle mě je naprosto zvrácený. Já se ptám jednoduše, kapitalismus nebo tržní systém, tržní mechanismus je taky stroj, také zařízení. Má svoje mechanismy. Taky ho někdo vymyslel, ano, taky někdo. On se vyvíjel, tvořili jsme ho všichni, generace ho tvořili a zmutoval do nějaké formy, ale přesto všechno má takzvané strukturální cíle, které jsou implicitní, nejsou definovány explicitně, ale vyplývají z jeho vlastní struktury. To znamená, se ptám, kdo mi zodpoví tuto otázku dneska? Já to vím, ale já bych rád věděl, jestli někdo o tom přemýšlí. Dřív, jestli bude dobře formulovaná ta odpověď, víš? Já mám jednoduchou otázku. Jaký je strukturální cíl tržního kapitalismu? Jaký je jeho strukturální cíl? No jo? Tak tady jde o to, kdo vlastně ten cíl jako... Ne kdo. To vůbec nekomplikuj. Tak implicitní. Strukturální to cíl není, je to... To není o kdo. Já jsem říkal, je prostě je zisk. Je zisk, moc zisk. No, to je, a teď jde o to, koho, že jo? Komu to má sloužit. No. No. Co víc to může být? Zisk, co nejvíc získat, mít co největší moc. No. Zavolá někdo a řekne mi tu odpověď, nebo ne. Tak necháme já to tak? Řeknu, jako já nechci někoho natahovat. Jo. No ne, tak počkej, ale tak necháme to chviličku. To je taková testovací otázka, jestli lidi, co nás poslouchají, protože jestli o tom přemýšlí.
No tak, tak nech to chviličku ještě samozřejmě, já to taky nevím v tom případě, nebo možná až to řekneš, tak řeknu ano, takhle, takhle jsem to třeba taky myslel, anebo já řeknu ne, návod, myslel jsem to úplně jinak. Já jsem uvedl nápovědu. Nápověda byla to letadlo. No. Letadlo je postaveno za účelem bezpečného a efektivního přesunu nákladu z jednoho místa na druhé. Jo? No, no. Takže teď je otázka. Strukturální čil tržního kapitalismu. To je mechanismus, podobně jako letadlo nebo jakékoliv jiné zařízení. Ono má svoje mechanismy, funguje a něco, jaký je jeho cílem. No, tak to je v tom případě taky přesun různých. Já se ještě trošku napovím. Je cílem tržního kapitalismu vytvoření hojnosti, blahobytu no, tak lidí, rovnosti, spravedlnosti. Je to cílem? Tak samozřejmě, že ne, přesný opak je pravdou. Že? Přesný a opak. Proč teda máme tento mechanismus, když víme, že to nikam nevede? No protože to neví všichni, že jo? Zdaleka to neví všichni. No právě, ano, no. Ano, přesně tak. Kdyby to věděli, tak to prostě nebude se dál pokračovat. Vyplývá to samozřejmě, já to nebudu natahovat, vyplývá to samozřejmě ze všech těch povídání, co jsme tady kdy vedli, prostě je to jednoduchá odpověď. Strukturální cíl tržního kapitalismu je růst a zachování úrovně spotřeby dostatečně vysoké, aby udržela lidi zaměstnané v jakémkoliv okamžiku. Zaměstnanost také vyžaduje prostředí skutečné nebo vnímané neefektivity a to v podstatě znamená zachování nedostatku v té či oné podobě. Mm-hmm. Komu to není jasné, stačí, když se na to do příště, jak se říká, zamyslí, přečte si tyhle ty materiály, protože není to nic složitého, protože tržní kapitalismus je skutečně založen na spotřebě, skutečně založen na zaměstnanosti, na penězích. A jakmile tyhle ty faktory tady jsou, tak musí být vytvářen nebo vnímán nedostatek, ať už umělý nebo přirozený, anebo neurotický, to znamená vytváření nadbytečné spotřeby, která není nutná. To ne, že by si někdo vymyslel, jo, já to chci jenom říct, to nebylo definováno explicitně, že přišel člověk a řeknu, já navrhnu systém, který bude jako letadlo. Když navrhuji letadlo, tak vím přece, proč ho navrhuji. Ale to nevzniklo tak, že přišel člověk a řekl si, já vytvořím systém, který bude záviset na růstu a zachování úrovně spotřeby a musí ta spotřeba růst, a aby ty lidi byli zaměstnaní a teďka samozřejmě... No, tomu se došlo průběžně samozřejmě. Že? Ale to se vyvinulo, proto se tomu říká strukturální cíl. Jo? To nemusí být explicitní, může být implicitní, to prostě je podstata toho systému. A teď otázka, ekonomika založena na zdrojích. Jo, to, co navrhuje hnutí Zeitgeist nebo Jacques Fresco nebo kdokoliv, kdo je technik, kdo prostě komu je ekonomika, skutečná ekonomika blízká. Strukturální cíl nového modelu, který vlastně navrhujeme my a určitě každý rozumný člověk, je být technicky efektivní, což zahrnuje plnou automatizaci, odstranění práce za příjem a vytvoření nejvyšší úroveň hojnosti v mezích udržitelnosti země a plnit lidské potřeby přímo. Je to o efektivitě, o technické efektivitě. O tom, jak se dostat do souladu s naším prostředím, s naším stanovištěm, jo, a tak dále. O tom je ekonomika, kterou navrhujeme my, hnutí Zeitgeist, ale samozřejmě to není jenom hnutí Zeitgeist. Ale víme dobře, že toto při dnešním uvažování, při dnešním myšlení běžných lidí a i některých prostě ekonomů a tak dál, každý řekne, že to je úplná pitomost, že to vůbec není možné. No, já bych to už tak neviděl, protože za A, mně se to nestává například, protože pokud se to těm lidem vysvětlí, tak oni to pochopí. Já nemám žádný případ za posledních x let, že by... Nechceš to vysvětlit nějaký třeba, já nevím, guvernérům bance a podobně, tohleto? Guvernérům bance, to jsou jenom loutky, které prostě dělají svou práci a de facto tak nemají na nic vliv. Kdo jsou ty loutkovodiče? Celá struktura je přece pyramida, to přece víš. No právě, a kdo jsou ty loutkovodiče, ty neznáme. Kdo vládne naší zemi? Například, když vezmeme jenom Českou republiku, kdo si myslí, že nám vládne? Kdo si myslí, že by něco mohl ovlivnit? No určitě to nejsou ty politici, kteří tam volí. No a tím pádem to není ani bankovní systém, ani nikdo, kdo pracuje v bance. No tak samozřejmě, že ne, ale já teda, dobře, já jsem jenom tak řekl příklad, jo. Vysvětlíte to někomu takovýmu, ten i kdyby to pochopil, i kdyby chtěl to pochopit, hele Petře, tak stejně by s tím nemohl nic udělat, já říkám pořád. Mnoho lidí v bance to chápe, ale nemůže s tím nic dělat. Jsou pod finančním tokem a mají svoje rodiny a jsou rádi, že jsou rádi. Ano. Jako těm lidem to nemůžeš mít za zlé. Oni taky čekají, oni jsou, to je potenciál,
Lidé jsou prostě představují, většina lidí na planetě, a to je možná odpověď na tu otázku, která padla předtím a nebyla zodpovězena. Ten můj pocit, jo, ten můj názor. Většina lidí na planetě už dneska představují obrovský potenciál, kteří jenom čekají na tu kapku, ano, která které to... Je držen, které je držen právě tím mainstreamem, protože, a těma protože většina lidí na planetě ano. bere jakoukoliv změnu. Jakoukoliv změnu, i když těm věcem vůbec nerozumí. Ano. Oni přivítají změnu, protože vědí, co nechtějí, ale ještě nevědí, co chtějí. A jenom nějaká menší část lidí ví, co chce. A tito lidé můžou být v budoucnu těmi spouštěči. Jo? To znamená, ty potřebuješ vytvořit kritické množství populace, které, a to je ten aktivismus, nestane se to v politice. Ano. Politické strany, které třeba vyhrají volby, a může tam být sebelepší politická strana. Ano, přesně. A klidně sympatická a lidé můžou být sympatičtí, všechno super, jo, a tak dále. Ale nemůžou prostě, jsou v tom... Nemohou udělat moc. Možná udělat nějaký, možná nakonec se jim podaří po mnoha letech prosadit nějaký zákon, které něco trošičku popostrčí, ale to není to, co... Vzniknou další dva, Petře, který to naopak zase někde jinde zase trochu přitáhnou, jo? Takže to vůbec nic neřeší, prostě tady buď se změní celý systém, a nebo to nemá vůbec smysl. Tyto věci vzejdou, ta zásadní změna té společnosti vzejde právě z aktivismu a ze spodních vrstů společnosti. Ano. A ty, v těch lidech, já to říkám pořád, v těch lidech to je všechno. Oni to moc dobře ví, vždyť je to, vlastně jak jsi říkal, všechno velmi, velmi jednoduché ve své podstatě. Jenom jsou neustále jakoby něčím pořád masírovaný, že to je hrozně komplikovaný a že jedině tento systém a tyto ekonomové, který jsou tak chytrý, že vždycky všechny průšvihy vyřeší a tak dál. Takhle se vytváří prostě jakýsi bůh z těchto lidí a ty lidi, protože o tom nechtí přemýšlet, ač to v nich je prostě, jo. Nechtí o tom přemýšlet, no tak prostě to tak řeknu, no jo, no, ono to je tak komplikovaný, ten svět je tak komplikovaný, co my s tím uděláme, to nepůjde prostě. Přitom to v nich je, protože to je jednoduchý. Ano, odstraníme-li veškerý ten balast a ty lži, který tady na nás si vymýšlí, čím dál tím větší nesmysly, který už i jim nesedí kolikrát, už si protiřečí velmi často, no tak zjistíme, že to je fakt velmi jednoduchý. A to v každém lidem je, to základní, ten selský rozum prostě v každém člověku je, i když je to biorobot, který děláte ale u toho. Ale v okamžiku, když prostě by s něj spadlo takovej ten ta, rozumíš, jo? Já nevím, jak to nazvat přímo, aby ho přestal někdo ovlivňovat, že to prostě je hrozně komplikovaný, no tak i tento to pochopí. A to je ten okamžik, kdy to najednou se změní všechno. Toto je ten okamžik. Ano? Ano, přesně tak. Dobře, je to v podstatě, mechanismus, možná přírodní zákon, no, povídej. Já bych dal písničku, ale máme ano, už dobře, dvě hodiny za sebou minimálně. A ještě jsme nedali žádnou písničku. Já bych dal písničku, nebo dvě možná. Od kapely Ortel bych tam dal jednu písničku, anebo ne. Tohle. A jo, dám to tam. A potom budeme pokračovat dál určitě ještě. Ještě máme 3/4 hodiny před sebou. Tak jedeme. Mm-hmm. Dere se blází a v lidech tu síl hodí.
lhostejnost a v srdcu se pánům. Ať navždy slyší slovama vstýt světým ránům. Kovanýma potama vrátit se tam do starých časů, kde bičem se hnala ta bohatská zvěst. Vrátit se tam do země klasů a vyrvat ty z kořeny sověstej test. Vítr se zvedá a těm, co zkouší slabce spát, svědomí nedá jsme spokojený nechat stát. A nás přibývá, kterým už nemají co vzít. Knot dohořívá, vám zbývá se jen pomodlit. Vítr se zvedá a těm, co zkouší slabce spát, svědomí nedá jsme spokojený nechat stát. A nás přibývá, kterým už nemají co zjít. Kdo toho zbývá, vám zbývá se jen pomodlit. Je to již přes 4 měsíce, co proběhlo poslední setkání příznivců a posluchačů Svobodného vysílače, na kterém samozřejmě nechyběli ani zástupci jednotlivých studií Svobodného vysílače CS. Zároveň se blíží další výročí založení a spuštění samostatného vysílání Svobodného vysílače CS. A je to již 6. výročí, kdy společně přinášíme pro ostatní zájemce další a další nové poznatky s mnoha zajímavými hosty a také čelíme různým útokům ze strany globalistů a zastánců prozápadní agresivní ideologie. Abychom byli ve svém úsilí o návrat skutečné demokracie a svobody ještě přesvědčivější, je třeba se setkávat i osobně a budovat nové vztahy. A k tomu nám slouží i duchovní poznání, které je pro pochopení všeho, co se děje, naprosto nezbytné. 22.2.2020, kdy jsme naplánovali další setkání Svobodného vysílače CS, je myslím velmi zajímavé datum a věřím, že přinese další porozumění všech problémů, které se stále zvětšují díky nenasytnosti západní civilizace. Setkáme se již asi po 10. v historii Svobodného vysílače CS. Tentokrát na mnohé žádosti opět v Praze, a to v restauraci u Tří Bernardinů, ulici Mezi vodami 21 na Praze 12 v Modřanech. Trousit se můžete již od 12 hodin, kdy se jen pro nás odevře sál s kapacitou asi 80 až 100 míst. Nezapomeňte svou účast ohlásit i na našich stránkách SVCS, kde bude jako vždy spuštěn formulář pro nahlášení účasti. Zvou všichni moderátoři Svobodného vysílače i jejich hosté, kteří také ve značné míře jistě na setkání dorazí. Takže vážení, 22.2.2020 u Tří Bernardinů v Praze Mořanech Mezi vodami 21 od 12 hodin. Dorazte všichni. Tak, dneska je taky zajímavé datum, koukám. 22.2020, 3.20, jedna dvojka, taky zajímavý. V sobotu 22.2020, taky zajímavý. Takže, vážení, přijďte, určitě přijďte. Petře, tebe jsem taky zval, ale ty říkáš, že nemůžeš. Bohužel, škoda, nemůžu škoda, teďka, škoda, ale jsem rád, že se setkáváte, že je důležité, aby se lidé setkávali, jo? Ano. A nějak se postupně sjednocovali na určitých věcech, které by potom mohly, jo, protože v tom davu
ano, vlastně tom... se ty věci šíří a to osobní setkání je vždycky lepší než na dálku. No. Přesně, jak jsem ji říkal dneska v interakci předtím. Ano, ono ta anonymita prostě není dobrá věc na tom internetu a podobně. Tam se... Ano, ano. Tohle to, co tam se řekne, by v životě z očí do očí nikdo neřekl. A navíc, když tam potom člověk cítí tu atmosféru a tu energii, tak je to úplně, ale úplně o něčem jiném, než když si to sedne k tomu počítači nasranej s proměnutím jak přes té práce, ale jak ho nic nebaví, když se kouknu na ty zprávy a to, tak pak to tam buší prostě tou negativní energií a všechno špatně. Když přijde tam, najednou tam ucítí úplně něco jiného. Tak opravdu i takovýto člověk, který je prostě negativní, tak najednou zjistí, že prostě to je jiný prostředí, že pochopí hrozně moc věcí a nebo tam odsud prostě odejde. Jo, když není schopný se přehrnout. Prostě odejde, ty energie jsou neslučitelné s těma jeho a prostě odejde a řekne, tady já nemůžu být. Ale to taky o něčem svědčí samozřejmě, jo, vždycky. Ano. Tak, povídej dál, Petře. Co měl hezky rozjetý, tak ještě to zkus. Ještě na to kde máš 30 minut. Skončili? Kde jsme jo, skončili? To víš, to se mi ptej. To se mi ptej, já tady řeším tisíc jiných věcí okolo, no, takže jasně, mě to snadlo uteče, to když nevíš ty a fakt ne. Já bych se, možná teď mě napadá ještě s tou morálkou, jo? Ano. Hodně lidí o tom mluvilo v minulosti a čas od času se s tím člověk setkává. Já si myslím, že je to jenom naučená písnička, že to jeden přebírá jak memy, jo, to je vlastně jak virus, že to šíří společnosti a vlastně pak vznikají ty různé názory a paskvily a pak se to různě deformuje, nakonec z toho vyleze něco úplně jiného. Takže to názorové klima je v podstatě něco jako, když to řeknu hodně hnusně, něco jako odpad. Jo. A hodně lidí má pocit, a je to zase taková ta víra, nebo taková ta spíš nějaká nejasná představa, že morálka by mohla něco vylepšit. Jo? Rozumíš mi? Jsi tam? Pavle? Takže Pavel nám zase zmizel. Takže jakýkoliv problém v podstatě bez ohledu na jeho povahu má systémové kořeny, které nějakým způsobem umožňují nebo podporují. Takže ta skutečná otázka v podstatě ohledně obav dneška není ani tolik o morálce, jako že ten problém je strukturální. Problém je vlastně s tím, že to má málo co dělat s každodenním individuálním záměrem lidí. To znamená, lidé můžou mít sebe větší, jak se říká, duchovní rozměr, nicméně problém je v tom, že tito lidé jako jednotlivci ten systém samozřejmě nemohou změnit, poněvadž to jede, jak se říká, v zajetých kolejích. Má to svůj mechanismus. Jsi tam, Pavle, už? Ano, jsem tu. Protože jsi někam odběh, ano, já jsem právě jsem to, nevěděl. Jsem to. Já to teda ještě zopakuju, protože je to možná určeno i v rámci i tobě. Mluvil jsem teď o morálce, nebo o tom, co jsme tady načnuli, že ten problém je v podstatě, problém tohoto světa není ani tolik morální, ale spíše strukturální, jo, protože ten záměr na tu strukturu, na ten mechanismus, pokud se ta struktura nezmění, to znamená ten celý mechanismus, pokud nezměníme, tak morálka má velmi, velmi nepatrný vliv. Jo, můžeme mít jakékoliv sny a cíle, jak se budeme mít všichni rádi a jak všechno dokážeme. Však nakonec to vidíš, kdy spousta hnutí, která má sebehumánější cíle, tak stejně nedosahuje téměř žádných globálních výsledků. Ekologie upadá tak jako tak, strukturální násilí roste a vlastně nakonec ve své podstatě většina těch organizací možná tu práci dělá jenom proto, aby z toho měla nějaký peníze, to znamená zakládají se věci, zakládají se nadace, dělá se charita, bohatí rozdávají peníze chudým v uvozovkách, jo, ale je to jenom na oko, jo. Psalo se o tom taky hodně, jo, to znamená slouží to v podstatě jako gesto, které má trošku, bych řekl, uklidňovat tu veřejnost a říct si, že ti bohatí přece nejsou tak špatní, protože rozdávají na chudé. Nicméně ono je to i z hlediska daňových různých věcí a dalších taktik velmi chytré, protože jim to přináší další zisky. Jo.
Ale to je zase trošku jiné téma. V podstatě ta podstata je v podstatě o tom, že hlásání a mluvení o morálce, jak se má člověk chovat a že teprve až budeme duchovnější v vozovkách, ačkoliv mnoho lidí o tom slově ani nemá představu, co to znamená, každý si pod tím představuje trošku něco jiného, ale i tak samozřejmě je to vytržené z kontextu, protože ono to nefunguje samostatně. Jo, ta duchovnost je samozřejmě také podmíněna nebo tady těmi ekobiosociálními tlaky, jak už jsme hodně říkali, a samozřejmě je to o pochopení té struktury, takže pokud člověk chce mluvit o morálce, tak první morální krok je změna struktury. Mm-hmm. Ano, změna jádra neboli kořenu socioekonomické orientace, a to souvisí s vědou a výzkumem a s technologiemi. To znamená, že zase někdo by to rád oddělil, někdo by rád oddělil současný svět od duchovnosti. Jo. Mm-hmm. To je, jak se říká, já tomu nerozumím, ale duchovnost je nade vše. Jo. Ano. Že když budeme duchovnější, o tom to není. No, o tom to není. Je to, ten růst toho vědomí, to spolu všechno souvisí. Ale není to tak oddělené, jak si mnoho lidí myslí, protože skutečně jako je to vidět všude. Petře, jestli mohu to říct svými slovy, já to vždycky takhle říkám, že když někdo je nebo ulítne do toho duchovna, je to stejný průšvih, jako když někdo ulítne do té reality nebo co, a vůbec se o to duchovno nezajímá. Ono to možná ani duchovno není, kam lidi ulítají. Oni ulítají do nějakých svých pověr a vizí. Ale a když by to bylo vyloženě to duchovno, opravdu to pravé duchovno. To, no tak pravé tak, duchovno taky špatně, jo, protože já tomu žijem, vůbec nerozumím. No, jaký rozdíl mezi pravým duchovnem a nepravým duchovnem, no, tomu já nerozumím. Zkusme to takto pro tento účel to takto nebrat, prostě říci, že to je nutný. Žijeme prostě v reálném světě, kde jsou obě tyto složky, jak si by měly být v rovnováze. Pokud někdo ulítne na jednu nebo na druhou stranu, je to špatně. Jo? Takhle myslím, je to dobře vysvětleno, nebo ne? Já to řeknu takhle, v podstatě ve své podstatě, já nevím, někdo tvrdí, když to vezme do extrému, tak nakonec, pokud lidé věří, že samozřejmě existuje život po životě, nebo že jsme nesmrtelní, že smrt neexistuje a podobně, že máme vědomí, které je nesmrtelné, tak pak je to jedno, že jo? Ale z nějakého důvodu jsme tady na této planetě, v tomto vesmíru, a z nějakého důvodu tady máme co si řešit. Možná, jo, to je úplně jedno, jestli tam důvod nebo není. Podstata je, že máme nějakou tendenci něco vyřešit, něco zkoumat. A to není náhoda. To se neděje náhodou. To znamená, že i ta změna, ta evoluce, změna toho systému, tak jako tak přijde. Ale my samozřejmě nevíme, jestli zrovna naše civilizace nezanikne, protože to nezvládne, protože nebude schopna zavčas zareagovat na zhoršující se prostředí a tak dále. To, že Země zanikne za nějakých, já nevím, půl miliardy, miliardu let, že se tady vlastně, že ta planeta nebude obyvatelná, postupně zanikne i celá sluneční soustava, to je dneska vědecky jasné, ale naše civilizace takovou životnost ani nemá, jo. Ale přesto všechno je to dlouhá doba. Máme obrovské, jako nějakých 500 milionů let, to je hodně dlouhá doba na život na této planetě, to znamená, že pro nás je to jako nekonečno téměř, takže v podstatě v tomto směru nemá cenu ani uvažovat. Většinou uvažujeme v krátkodobých horizontech, to znamená, jak přežít, jo, jak zachovat svůj druh na nějakou tu dobu, a to samozřejmě souvisí s naším systémem, s naším ekonomickým systémem, který se mění. Mění se vlastně celou dobu. Takže jedinou konstantou, jak se říká, je změna. Nic neexistuje statického a podobně. Ani kapitalismus nebo tržní systém není systém, který by byl věčný, který by tady byl na věky a tak dále, jak prostě všichni prosazují. Tak nechápu, pokud by toto člověk pochopil, proč se tomu lidi brání. Jo? Mm-hmm. Stejně tak státy, národy, a to všechno je velmi, velmi pomíjivé. Lidé se snaží zachovat stávající stav jakýmsi způsobem, protože oni se cítí asi bezpečně v tom, co znají, v čem byli vychováni, a nemají rádi, neradi vidí, že se věci mění. A mění se právě
i v důsledku technologií, a která to celé katalyzuje a urychluje, ta společnost se prostě musí přizpůsobit. A když se někdo zabývá například tou migrací, nebo změnou klimatu, nebo čímkoliv prostě, a teď to začne kritizovat, tak si vůbec neuvědomuje tyto souvislosti, že žijeme v převratné době, že to, co bylo včera, už dávno neplatí. A že bohužel, já to takhle musím říct, proč se na to lidé dívají negativně, tím vlastně, tím, že se na to dívají takhle negativně, ještě zesilují ten negativní účinek, protože ve své podstatě tam se nic negativního neděje. Je to proces. A teď se, když se na to podíváš technicky, a pokud bychom opravdu nabili té úrovně toho nadhledu, tak vlastně zjistíš, že my řešíme věci, které jsou úplně zbytečné a bojujeme sami proti sobě. Jo, my vlastně si plýtváme energii, vytváříme umělé, díky názorům, vytváříme umělé konflikty a tak dále. A ten systém samozřejmě to celé ještě podporuje, takže je to samozřejmě, ano, je to stimulováno tím mechanismem a proto je v prvé řadě je důležité změnit naši globální ekonomiku a pak se teprve dívat na to, co to udělá, protože to, co se děje dneska, například s tou migrací, s tou politikou, s ekonomikou a tak dále, s těmi velkými průsery, ze strukturální násilí, to najednou opadne. To znamená, když změníme jádro a když se zaměříme, když lidé pochopí tyto podstatné věci, aspoň ta kritická masa, ta kritická skupina lidí, která tohle to pochopí a prosadí, a ostatní se samozřejmě přidají, protože oni jsou zase, sice nejsou tak v tom informovaní, ale jsou pro jakoukoliv změnu prostě, tak je to v podstatě svobodná volba populace a je to něco, co vlastně najednou umožní něco, co předtím nikdy nebylo. To znamená, najednou odpadnou ty věci, ty symptomy, kterými my se dneska zabýváme úplně zbytečně. Jo? To znamená, že lidé nebudou migrovat, když budou mít uspokojené své potřeby doma a jejich systém bude fungovat. Jo? To je prostě všecko jenom o tom nedostatku, o tom o vytváření konfliktu, který vlastně hnán tímto mechanismem a zbytečně lidé obvinují politiky, zbytečně obvinují elitu, zbytečně obvinují kohokoliv, protože všichni se vezeme na stejné lodi, akorát každý jsme v jiné třídě, to je celé. Jo, to je problém toho mechanismu. A ten establishment to změnit nemůže. To může změnit jedině ta většina lidí, která se sjednotí, která nebude trpět touto názorovou nemocí, nastuduje si ty věci, pochopí, jak věci fungují, ano. A sjednotí se aspoň na těch základech. Já neříkám nemít názory, názory budou vždycky, ale to je kvašení. Ale sjednotit se lze leda na poznacích, nikoliv na názorech, ty rozdělují, že? Proto říkám, nám stačí se sjednotit na několika bodech, ostatních, ať si o ostatních věcech stejně budeme zrát dále. Budeme se postupně sjednocovat na více a více věcech, ale názory se budou vždycky tvořit, protože názor je takový kvasící proces. Prostě získáme zkušenosti, pokus, omyl a tak dále, to je normálka, ale problém je, že pokud víme, že každý člověk na planetě potřebuje vodu, potraviny, kde bydlet, energii, teplo, dobré mezilidské vztahy, tak to jsou základní životní potřeby. A pokud se zaměříme na to, že vytvoříme a navrhneme ekonomický systém, který zajistí toto, a mnohem ještě víc, no tak pak máme vyřešený hlavní problém. A pokud to zajistíme, tak odpadnou téměř všechny symptomy, které dneska pozorujeme ve světě. Včetně kriminalita odpadne, války odpadnou, vytvoříme určitou úroveň hodnosti, lidé budou na sebe příjemní, protože tyhle ty všechny symptomy, ty neurózy, kterými dneska trpíme, tak odpadnou. A neříkám, že to bude hned ze dne na den, ale prostě můžeme to krok za krokem dosáhnout. Ale podstatné je dostat to do diskuze na veřejnost, do veřejnoprávních médií, prostě prosadit, já neříkám politiku, protože politika, standardní politika nebude fungovat nikdy, jo, ale vytvořit způsob, určitý nátlak, a to je opravdu věc aktivistů a lidí, a čím více lidí se přidá, tím lépe. To znamená, je tady prostě v podstatě takový drobný návod, můžeme vyjmenovat pár bodů. Každý může přispět, čím chce, v čem se zabývá, jaké má kontakty, co ho baví. Jo? Jednak samozřejmě je jednoduché
co může udělat každý samozřejmě, je snížit svoji spotřebu, protože tím ten systém pokládá, že jo? Protože celý systém, jak víme, je založený na cyklické spotřebě a pokud já snížím svoje výdaje, tak se jakoby méně a méně účastním ekonomiky. Nebudu si samozřejmě brát žádné půjčky, to je první věc. Jo? Mm-hmm. Takže jako, a samozřejmě budu prosazovat konstruktivní věci, jako je třeba na přechod na přímou demokracii, zavedením systémové kompetence nebo podobných demokratických metod. Zase je potřeba znát, vědět, co to znamená. Je to velmi jednoduché, prostě přímá volba důležitých věcí zpočátku. A je pravdou, že se to nebude prosazovat jakoby lehce v současném politickém klimatu. A je to dokonce nemožné bez nátlaku kritické masy lidí. To znamená, že je důležité vzdělávat se a šířit informace dál. Jo, mezi lidmi, kde se člověk pohybuje, cokoliv, co si dokáže představit a co vnímá jako pozitivní, měl by to dělat, jo. Měl by dostávat i zpětnou vazbu samozřejmě, měl by to bavit. No takže takový nátlak na současný establishment je potřeba vytvářet pomocí lidí, pomocí aktivismu, ať už je to teda přechod na tu přímou demokracii, ať už je to plnou transparentnost všech současných vládních procesů, což se samozřejmě týká také a především veřejného sledování finančních toků prostřednictvím transparentních bankovních účtů například, jo. Zavádění automatizace, kdekoliv je to možné, jo. Odstraňování technicky nepotřebných pracovních pozic například, kompenzace, samozřejmě potřeba zavádět kompenzace, jako je například univerzální nepodmíněný základní příjem. Pak samozřejmě prosazovat limity mest a bohatství na osobu. Vládní dotace, které by spíše motivovaly spolky nebo než nějaké korporace nebo podobně. Univerzální standardizaci komponent výrobku průmyslovým sektorem s cílem snížit množství odpadu. Jo? Prodloužení záruk na produkty s cílem zvýšit kvalitu a životnost produktů, čím se opět sníží spotřeba a odpad. Výrazné omezení reklamy v médiích, co už jsem zmiňoval. Jo? Podpora vzdělávání v přírodních a technických vědách s důrazem na architekturu souvislostí, zejména ve školství a v médiích hlavního proudu. Podpora služeb veřejného zdraví. To jsou jenom základní body, jo, rozumíš, které může udělat, každý si může vybrat, každý může něčím přispět, protože nikdo to za nás neudělá. To je jednoduchý fakt. Politici určitě ne. A politici mohou být lehce potom nahrazeni lidmi, kteří jsou nad nimi mentálně, vzdělanostně a tak dál, pokud se vytvoří příslušná kritická masa, která prostě tu politiku tradičně odstaví a začnou se tam dostávat lidi, nebo respektive do takzvané přechodné vlády se mohou dostávat už lidé, kteří prostě tyhle ty věci znají a budou mít jasno a budou jednotní. Nebudou politické strany. Proč? Proč by se dvě strany mezi sebou hádaly, nebo x stran, že by se mezi sebou hádalo, když to nedává smysl? Pokud to postavíme na vědě, tak lidé budou v jednotě, nepotřebují mít polaritu, ne žádnou dualitu. To znamená, jedná se o to, že všichni máme na této planetě stejný zájem. A je potřeba mít ten strukturální cíl toho nového modelu neustále na paměti. Jaký je strukturální cíl nového ekonomického modelu? Jo? A pokud si dám do hlavy strukturální cíl nového ekonomického modelu, tak to navrhuju jako to letadlo nebo jako jakékoliv jiné zařízení, to znamená, znám fyzikální zákony, znám zákony, jak věci fungují, máme výzkumy, dneska máme všechno k dispozici, máme všechny vědecké výzkumy k tomu, abychom věděli, jak funguje socioekonomika, jak funguje společnost, jak fungují lidé, jak funguje psychologie, jak funguje všechno, protože statistika to všechno ukazuje. Jo? A chováme se přesně tak, takže nejsme svobodní, jsme závislí na systému, na tom, na interakcích a tohle to všechno jsme vysledovali. Dneska na tom můžeme postavit novou ekonomiku, protože je to stroj jako každý jiný. A teď je otázka, jakým způsobem, k čemu má sloužit. Takže automatizace tomu samozřejmě pomáhá, protože odstraňuje pracovní síly tak jako tak, i když pomalejším tempem. Takže zaměřit se na automatizaci znamená, když jsem to řekl, tak jsem myslel cíleně automatizovat ještě více, než to dělá ten trh, protože trh automatizuje pouze tehdy, pokud je to levnější, pokud je to, protože jak jsme řekli, jaký je rozdíl mezi tržní efektivitou, tak trh se řídí pomocí princip je maximalizace příjmu a minimalizace nákladů. To znamená, aby lidé prostě ušetřili, aby byli konkurenceschopní, aby měli větší zisk, tak musí mít menší náklady a menší náklady znamená, že když mám možnost automatizovat, tak
prostě ty lidi propustím a místo něho vlastně zapojím stroj, ten nepotřebuje dovolenou, nepotřebuje prostě, ten pracuje 24 hodin denně a tak dále a tak dále. To znamená, že ten stroj je rozhodně výhodnější než zaměstnat člověka. A toto je vlastně základní rozpor kapitalismu, že vlastně kapitalismus na jedné straně, aby fungoval, vyžaduje pracující sílu, lidskou pracovní sílu, protože když lidi propustíš a všechno zautomatizuješ, tak samozřejmě lidé nemají peníze a všechno se zastaví a spadne, protože celá cyklická spotřeba stojí vlastně na koloběhu, proto se říká cyklická spotřeba, protože lidé, aby si mohli dovolit nakupovat výrobky, potřebují peníze. Jo, na to, aby měli peníze, musí mít zaměstnání, které je zaplatí. Jo? A aby to zaměstnání fungovalo, aby byly firmy, které něco vyrábí a platí ty lidi, tak to zboží, které vyrábí, musí zase ty lidi kupovat. To znamená, je to pořád dokola. A jakmile tenhle ten řetězec přerušíš, jo, že lidi propustíš a nahradíš je stroji, tak stroje budou vyrábět jenom pro stroje a lidé budou odstaveni, nebudou mít peníze a nebudou napřežít. Takže bude naprosto nesmyslný systém, kde stroje vyrábí výrobky a jiné stroje je spotřebovávají. Jo, rozumíš? Tak jako takhle ale žijeme my, to znamená vlastně ten systém z lidí udělal stroje svým způsobem, ale akorát, že my jsme momentálně zastaralé stroje. Naše biologické schránky jsou zastaralé stroje, protože jsou vyřazovány ve prospěch nových moderních strojů, které jsou zaměstnány místo lidí, ale samozřejmě lidé potřebují peníze. Jo? No, jako když to vezmeš takhle, je to opravdu, proč se o tom nemluví v médiích? Proč se tohle to neprobírá? Proč nevidíme, proč se veřejnosti neukazuje veřejně tahle ta stupidita, co děláme? Protože je to, no já nevím, no prostě je to proti systému a systém chce zachovat, udržet sám sebe při životě, přitom je mrtvý. A my jsme mrtví s ním, protože my nemáme vědomí. My se chováme jako hardware, jako normální lidi, jenom ega, která jsou tady na této planetě, a akceptují všechno, co se jim řekne a nemají vědomí. No a to vědomí se probouzí právě v těch posledních 200-300 letech nejvíce. Jo? A to je tím tlakem, protože když chceš přežít, a to je souvisí to s přežitím toho ega, když chceš ego přežít, no tak samozřejmě se musí změnit. Jo? Musí se přeprogramovat. A přeprogramovat ho může kdo? Kdo přeprogramuje ego, když ego je taky stroj? No, to je jenom vědomí. Přeprogramování se může uskutečnit pouze pomocí vědomí vyššího stupně. A jak říkal Einstein kdysi už, že vlastně že žádný problém nemůžeš vyřešit na té úrovni vlastně myšlení, na kterém vzniknul. Musíš ten problém nebo problémy společenské vznikají na základě určité úrovně vědomí. Protože ta určitá úroveň vědomí není schopná už přeprogramovat to ego do nového způsobu. Musíš prostě tu úroveň povýšit. Jo? A teprve ta nová úroveň se podívá jakoby z nadhledu. Je to podobné, jako když my se podíváme na tu planetu z vrchu z té kosmické nebo z oběžné dráhy a vidíme úplně jiné souvislosti. Jo? A najednou se nám něco otevře. Najednou si něco uvědomíme. To znamená, povýšíme svůj úroveň vědomí. A to vzniká taky tou praxi, tou zkušeností. Samozřejmě jedno úplně druhé. To znamená, ano, proto je důležitá ta úroveň vědomí, abychom se osvobodili z těch pout. Ale to neznamená, že to je ta maximální úroveň vědomí. Prostě to je nekonečný proces, je to růst prostě. Ano, vědomí poznání nikdy nemůže být maximální, že jo? Vždycky se můžeme jenom přiblížit. Protože nebo to pak ztratí smysl. Ztratí smysl, přesně. Asi zřejmě ztratila v tomto vesmíru smysl, protože to většinou lidi, to tělo by pak už obtěžovalo prý taky, jo? Přesně tak. No, že to tělo máme jenom do určité míry a jenom jaksi... Když hnutí Cegas je tak úžasné, proč to ještě všechno není? Já se prý taky nechám rád přesvědčit kritickou masou, tady píše posluchač, no ale to je přesně o tom, jo? Rozumíš tomu, jak já se nechám rád přesvědčit kritickou masou a přitom tady píše, jak to nejde. A... Všechno je úžasné svým způsobem, když se na to podíváš, celý svět je úžasný, celý život je úžasný a někdo to třeba řekne, no je to když se na to podíváš negativně, tak to uvidíš negativně. Já si myslím, že je to jenom o tom, o té volbě toho vědomí, pro co se rozhodneš, jak to chceš vidět, jak to bude, protože všechno je to
jak říkám, princip neurčitosti, nebo je to v podstatě o tom, že ty vlastně si volíš tu realitu. Tvoje realita, ty si tvoříš realitu kolem sebe, to znamená, ty si vlastně můžeš vytvořit tu realitu už v tomto systému. Ty máš nějaké povědomí globální, jak systém funguje, ale současně přece můžeš být spokojený se svým životem, jak žiješ, že jo? Protože to ti nikdo za tebe neutvoří, to znamená, ten princip je fraktální. Jo, ty, jako začíná to u toho člověka, u toho jednotlivce, kdy chci změnit systém, no dobře, ale to není o tom, že napřed se změní systém, pak se změním teprve já. Jo? Ano. Jako, kdo je tvůrce? Kdo je tvůrce toho systému? Tvůrci toho systému jsou lidé, jsou to entity a k tomu je potřeba samozřejmě dospět. To znamená, že ano, chci změnu, ale já tu změnu přece můžu mít hned. Já nemusím na ní čekat do druhé generace, protože já se přece teď rozhodnu, že v té ekonomice už žijí. Tak v tu chvíli v té ekonomice žijí, protože já se začnu chovat trošku jinak. Začnu dělat věci raději to, co mi dává smysl. A to, co nechci dělat, prostě přestávám dělat. Bez ohledu na to, jestli mě to... A tak se uskromním. Samozřejmě je to závislost na penězích, protože musíme se ještě pořád i naše hardwary musíme živit. Ale co mi brání... změnit určité přístupy. Já můžu pořád ještě pracovat, mám nějaký malý manipulační prostor, ve kterém se můžu pohybovat a můžu se zefektivnit sám o sebe. A najednou zjistím, že to jde. Najednou zjistím, že věci, o kterých jsem si myslel, že je potřebuji nutně, tak je vlastně nepotřebuji tolik, protože mnoho věcí je jenom věci zvyku. Přesně tak. Jo, takže já bych řekl takhle, ano, změníme společnost, ale pouze tehdy, pokud změníme sami sebe, dříve to nebude. To je právě ono, posluchač se zase ptá prostě, a kolik lidí teda už jako je v té kritické mase, která to potom se změní? Kdyby ta otázka byla opravdu důležitá, tak to řeknu, ale ta otázka nebo ta odpověď není tak důležitá, protože ve své podstatě by to mohlo zavádět. Jo? No, já věřím, že všichni, že 7 miliard lidí je dneska připravený. Já si pořád myslím, že když se někdo takto zeptá, tak je takovej ten člověk, který čeká, až jak to dopadne. Jako, ne, takhle. Jo, totiž, takhle. Rozumíš, poslouchej, to je ten, který čeká, až jak to dopadne, aby potom mohl říct, no, vidíte to, já jsem to říkal, že to bude takhle dobrý, jenom jsem to ještě nevěděl přesně, tak je to dobrý. A když to nedopadne, no tak bude furt žbrblat, že to je špatně a podobně. Takže to jsou takový ty lidi, kteří čekají, až jak to někdo udělá a oni se potom přidají, když to bude dobře. Když to nebude dobře samozřejmě, že jo, no tak řeknu, no to já jsem věděl, proto jsem na to vůbec nešel. Jo? A to je ten zásadní problém toto. Tady hraje velkou roli strach a je to strach ega. Opět mluvíme o egu, protože to ego je programováno a toto jsou vyloženě vzorce, které jsou vnucené společnosti, výchova a tak dál. Tady jsou to výmluvy, že to není důležitý. Ale já jsem tím taky prošel, prosím tě, to je naprosto normální pocit, stav, ega, emocí, strachu a tam taky. Se to máme všechno. Ale jenomže jakmile tohle to překonáš, tak se na to právě díváš nad ledu a je ti to úplně jedno. Až to bude ukradený tomu člověku, jak se na to lidi dívají a podobně, tak teprve pak se začnou dít ty správné změny. Protože člověk to musí opravdu dělat z lehkostí a musí mu být úplně jedno. Musí mu být úplně jedno názory ostatních lidí. Prej plno lidí by se prý rádo stalo kritickou masou, aby to změnili. No, tak... To se stane, to nemusíš ani... Oni, víš co... Tak mu píšu, a co jako on, jestli by se taky chtěl stát. Ale on prý ne. Že se systém, jak říkal Jacques Fresco, systém se musí zhroutit, jo. To znamená, že je velmi pravděpodobné, že ty věci se budou nějakým způsobem zhoršovat, ekonomika se bude samozřejmě bránit, automatizace sice poběží pomalým tempem, ale nakonec stejně nahrazuje lidi a lidi se budou přemisťovat do nových oborů, ale ne tolik, kolik jich nahradí stroj, takže ta nezaměstnanost jakoby může jakoby růst. Může se potom stát situace, že skolabuje opět finanční systém nebo něco se stane a najednou se objeví větší problém a tam by se to mohlo spustit například. Jo, jenomže problém je jinde. Dokud lidé nebudou vzdělaní v této oblasti, tak oni nebudou vědět, co má přijít následující, co mají chtít. Oni budou chtít zase řešit věci politicky, zase volit novou vládu nebo dokonce diktátora. Takže buď budeme mít diktaturu, samozřejmě politickou, nebo budeme mít nějakou novou vládu, která jak si všechno za záplatu je,
A bude to sice horší, ale už si zase na to lidé trošku zvyknou, no. Ekologie půjde do kytek, jo. Všechno se to bude tak jako tak zhoršovat, takže dalších 10 let, dejme tomu. Proto ti současní moci páni tak kritizují veškerý diktátory, ale on může být diktátor vyloženě jakoby dobrý diktátor. Ale když se kritizují navzájem, víš co, ten systém je přehrátej. To není jenom kritika diktátoru, to je o tom, že ta samotná západní společnost, která se říká dneska demokratická, jo, tak ta v sobě sama, ať už je to Amerika nebo cokoliv, globál, tak má v sobě spoustu zájmových skupin, které proti sobě bojují. Jo. Lidé si konkurují například jenom v zaměstnání, že někdo získá práci, někdo prostě ne, nebo usilují o určité posty, určité pozice, tam konkurence, tak proto třeba chtějí být první, jo, jdou na pohovor a tak dále. Pak jsou firmy, které si konkurují, jednotlivci, jo, protože oni, rozumíš, ten systém není založen na spolupráci v té podstatě. On je založen na to, že jeden bojuje proti druhému. A když jsou to potom větší zájmové skupiny nebo korporace nebo dokonce státy, tak jeden se snaží získat věci na úkor toho druhého, protože je to boj o přežití. Lidé bojují o přežití a není to přirozené. Pozor na to. O přežití bojuješ vlastně tehdy, pokud máš nedostatek a závisí na tom tvůj život. Ale pokud vytvoříš systém, který generuje nebo vytváří nebo dokonce vyžaduje nedostatek v jakékoliv formě, tak, a je založen na té konkurenci a tak dál, tak samozřejmě generuje tady ty symptomy, logicky. Jo? Přitom technicky už by to nemuselo být, o tom to celé je. To znamená, technicky víme, co můžeme udělat, ale ideologicky pořád používáme tyhle tu náboženskou retoriku, politickou náboženskou retoriku, že vymýváme lidem hlavy a říkáme, co to je demokracie, jak to funguje a budování, blablabla, nic neříkající keci. Jo? Prostě jenom o tom, že diktatura, komunismus je špatný, jo? Rozumíš, kapitalismus nebo volný obchod, volný trh, svoboda, to je to dobré, takže dualita. Přitom je to úplně jednoduché. Celý systém, ve kterém žijeme, ať už je rozdělený nebo není rozdělený na státy, je postneolitický. Poslední revoluce byla neolitická. No, nyní žijeme v nové revoluci, která probíhá od technologické, od průmyslové revoluce, dejme tomu 200 let plus minus. A od 50. let minulého století probíhá informační technologická revoluce. To znamená, já jsem to rozdělil kdesi v jedné přednášce na dvě fáze, aby si lidé uvědomili, co se stane pak, je tam už určitá extrapolice, určitý náhled do budoucna, to znamená, teď samozřejmě se nevíme, jak to dopadne, nevíme, jestli to zvládneme nebo ne, stojíme prostě před poslední zkouškou. Já bych ještě chtěl na závěr, máme málo času, protože teď tady ten posluchač opět vyjel ze starou známou mantrou, konkurence je přeci tažnou silou pokroku. Vysvětli mu to, že už to dávno není pravda. Konkurence a tažná síla. Problém je samozřejmě, dřív bylo, ale už to dávno není. Samozřejmě konkurence svým způsobem může vytvářet určité stimuly a ve své době a svým způsobem, ale jak už jsem říkal, je to tržní efektivitě a tak dál, ale ta technologie to celé zvýrazní. Dneska je konkurence spíše problémem, protože brání prostě v mnoha věcech. Je to samozřejmě, bychom to mohli rozebírat. Nechci být teďka obsáhlý, máme 3 minuty do konce. Konkurence je vlastně opak spolupráce, dalo by se říci. To je ten mýtus, to je ta mantra, která vlastně, ale jako na první pohled to tak vypadá, samozřejmě. Jako konkurence se považuje, nebo považovala, mnoho lidí to stále ještě považuje za to, že vlastně produkuje ten pokrok, ale ve skutečnosti, když se člověk vrátí do dětství, tak skutečná motivace přichází nikoli v pomoci peněz, ale pomocí něčeho jiného. Jo? Proč jsme si jako děti objevovali svět a tvořili a zdarma nevěděli jsme, že jednoduchý to je, že dneska 100 firem vyrábí to samý, konkurují si navzájem a tají před sebou prostě jednotlivé poznatky. No samozřejmě jsou tam ty patenty, všechno se tají. A vlastně je tam obrovská blokáda. Protože každé firmě jde o přežití, takže ano, ta konkurence znamená v podstatě konflikt a boj a tajení a vlastně všechny a dokonce i zdroje, to znamená dneska si třeba
firmy tají informace třeba, kolik zdrojů je na planetě, co všechno je možné a není možné, to prostě mají pod palcem korporace, protože svět vlastně je pouze vlastně rozprodán. Tam, tady není žádná volná plocha. Všechno něčemu, někomu patří. To znamená, že ten majetek a jako takový a tyhle ty disproporce, stejně tak jako potom autorský práva i v případě duchovních vědeckých prací, to znamená, všechno je to tajeno, protože lidé potřebují příjem. Samozřejmě toto je všechno problémem, protože sdílená ekonomika, kdy se všechno dává, nic se netají, všechno se dá jakoby k dispozici, aby každý mohl vlastně tvořit. To je dneska musí, dokázané, logicky. Díky internetu. Ano. Dneska je dokázané, že open source, což je otevřený zdroj a kolaborativní vlastně produkce, to znamená spolupráce v rámci napříč celým světem, napříč širokou veřejností, je mnohem produktivnější, efektivnější. Prostě je jasné, že více myslí, zmůže více než méně myslí a korporace jsou o jenom skupinách, úzkých skupinách, které vlastně hájí jenom své vlastní zájmy. A vůbec neberou v potaz právě tu technickou efektivitu v rámci celku, která souvisí potom už s morálkou, se ekologickou udržitelností a podobně. To znamená, ta takzvaná tržní efektivita, tam vlastně funguje konkurence a víme, že ten systém je devastující a neefektivní a samozřejmě musí blokovat, protože podnikatelská sféra neumožňuje ten rozvoj, protože by to pro ně bylo neefektivní a vlastně život ohrožující. Jo, oni by vlastně nepřežili na tom trhu. Dobře, bohužel už máme 21 hodin, musíme končit. Já musím říct si, že logicky, prostě jestliže spolupracuje, jestliže by ty všechny výzkumné ústavy a všechny ty firmy, které by to spolupracovali, tak by logicky museli dojít už ve výsledkách mnohem, mnohem dál, než když si konkurují a tají před sebou ty své výsledky, které tam jsou. Ano, ne, že jako ty patenty nejsou tajný, samozřejmě, že ne, ale musí se koupit v tom případě a už je to se takový... No, ale mnoho věcí je tajných. I tak válečné tajný. Strategické ano, a tak dál. Dneska kolik věcí leží v trezoru, o tom ani možná víc, než to vůbec nemáme ani tušení. Jo. Dobře, musíme končit. Petře, bylo to zase opět perfektní. Zase mnoho lidí nepochopilo, o co vlastně je řeč, ale to je v pořádku. Třeba jo. Musí k tomu každý dojít postupně. Důležitý je, že aspoň se tím zabývají. Prostě je třeba na to jít opačně. Ne pořád říkat, jak to nejde, ale začít, jak to lze. A fakt trochu uvažovat. Pánové a dámy, mějte se moc hezky, já jsem tam vlastně pustil už tu pozvánku, tak to už byla poslední pozvánka z mého studia plzeňského a my teď už se uvidíme až v tu sobotu, my společně, tak to. Takže děkuju vám všem moc a těším se samozřejmě na vás, na všechny v sobotu v restauraci o 3 Bernardinů a dále poslouchejte a tady mě dozvoní. Dále poslouchejte Svobodný vysílač, protože bude další pořad ze studia Helen. Petře, ahoj, hezký večer, měj se krásně. Ahoj Pavle, díky. Já taky přeji dobrou noc posluchačům. Já taky samozřejmě moc děkuji a loučím se s vámi. A ještě jednou říkám, těším se moc a moc na sobotu, kde se všichni uvidíme z očí do očí. Mějte se krásně, nashledanou.